operaci technicky. Jestli můžu, já se omlouvám, ale já jsem zapomněl jako říct, že toto celé bude, tuto část bude moderovat profesor Díra, který to připravoval, mnoho lidí do toho zapojil a podobně, měl s tím spousta práce, takže Vlado, že jsem na tebe zapomněl na takovouhle důležitou záležitost, čili samozřejmě od teďka už budeš i dirigovat Maňa, kdyby jak ho známe, tak Maňo a jeho časové intervaly, že jo, takže už je to na tebe. Tak to máš, bylo to těžkou práci. Tak já si to zvládl. On mě už hodně čas o minutu. No, máš pravdu, nevím, či možná minutu. Ještě čakáme na techniku. Tak hodinku. Už jsme, já jsem... Ano. Maňo to má bez. Dobře, tak ospravedlňuji se, že to budem čítat, ale ať mám to za ten čas, vyvím, tak nemám jinou možnost. Název je Význam a odkaz osobnosti Josefa Vavrouška. Kdo bol a čím pre nás zostáva Jozef Vavroušek? Odpoveď na tuto otázku je paradoxne ťažšia pre tých, ktorých sme ho poznali dobre, ako pre tých, ktorí ho poznali len povrchne, alebo len niektorý z rozmerov jeho mnohorozmernej osobnosti. Najskôr mu učarila technika, mechanika, neskôr systémové inžinierstvo, paralelne však aj príroda. Sprvotí emocionálne, cez horolezectvo a vodáctvo, neskôr aj racionálne, preto aj ten neskorší záujem o ekológiu. Ako najmladší účastník študentskej expedície Lambaréne sa stáva nielen cestovateľom, ale aj znalcom tretieho sveta a najmä jeho najchudobnejšej časti Afriky. Tu sa rodí Vavroušek aktivista a filantrop. Po návrate domov odmietne obetovať svoje presvedčenie kariére, a preto žije viac menej v ústraní. Ale jeho záujem získava nový rozmer, spoločenskovedný. Čo je však varí najneobvyklejšie, nič zo spomínaných rôznorodých záujmov si v prípade Jozefa neprotirečí. Systémové myslenie, hoci pôvodne inžinierské, je kľúčom k pochopeniu fungovania prírodných systémov i celkovej organizácie spoločnosti. Technické vzdelanie ho však aj vždy znova a znova vracia do reálu kauzalít, exaktných čísel a poctivej verifikácie hypotéz. Učí ho nezabudnúť na nič podstatné, vrátane zdanlivých detailov, lebo vie, že keď sa zanedbá čokoľvek, môže to celé prestať fungovať. Technické, prírodovedné a spoločenskovedné vzdelanie, systémový prístup, ale aj permanentné hľadanie harmonie vo vzťahu medzi človekom a prírodou ho vedú k tomu, že vidí za horizont izolovaného fenoménu spoločnosti a jej prostredia. Je mu bytostne blízka syntéza, vyjadrenie ktorej čoskoro objaví koncepcii udržateľnosti, ktorej celosvetovým protagonistom sa stáva dávno predtým, než založí spoločnosť pro trvale udržiteľný život. Ale ani v každodennom živote nemá rád jednostranne zamerané podpojné. Nie je fundamentalista. Zvažuje za a proti všetkých reálne predstaviteľných variantov a scenárov. Tu si dovolím príklad jeho 7 variantov možného riešenia problému sústavy vodných diel Gabčíkovo nad Maroš. Vedomosti, skúsenosti a ideály sa v ňom začínajú zúročovať v polovici 80. rokov. Stáva sa zodpovedný za projekt Prognoza vývoja životného prostredia v Československu a uplatňuje pri jeho tvorbe systémový prístup. Začína sa angažovať v ekologické sekcii biologické spoločnosti pri Akadémii vied. Tam zhromaždí okolo seba potentný tím nezávislých odborníkov z rôznych oblastí, organizuje povestné semináre a v roku 88 vydáva a distribuje spolu s Bedřichom Oddanom a ďalšími a napriek oficiálnemu zákazu kolektívne dielo Správa o stave životného prostredí v Československu. Cestuje po celej republike a diskutuje o svojom návrhu prognózy varí so všetkými kompetentnými
Nové obzory mu otvára stáž na environmentálnej agentúre USA. Tu už intenzívne spolupracuje nielen s českými environmentalistami okolo časopisu Mika, ale aj so slovenskými ochranármi z mestskej organizácie SZOPK v Bratislave, pričom sa podiela i na vzniku a obhajobe ich kritickej Bratislavy Nahlas, ktorá podľa vyjadrenia Václava Havla plní na Slovensku podobnú úlohu ako Charta 77 v Čechách. Vstupuje do zásadných polemík s mocou, či už na tému kontroverznej stavby Gabčíkovo nad Maroš, alebo vo veci škodlivého utajovania informácií o stave životného prostredia. Využíva na to aj svoje zahraničné kontakty od Európskeho environmentálneho byro až po Európsky parlament. Inak zo pár dokumentov som priniesol, ktoré toto všetko dokumentujú a celý rád ďalších som prestupil nehal doma, pretože ich mám len v jednom exempláre, ale môžeme ich zoskrnovať a poslať. Dobre, nás znáži, že? Niekto by to neodohal už. Od 8. decembra, to je dôležité, 89, kedy ho Fórum ochrancov a tvorcov životného prostredia na Slovensku navrhlo do funkcie podpredsedu federálnej vlády pre životné prostredie, sa začína zaoberať myšlienkou, a to sa niekedy zaobúda, že táto iniciatíva vzýšla do Slovenska. Pre ostrom kontraste s tým, ktorým sme hovorili včera, v tej súčasnej situácii. Ako sa tejto úlohy zhostiť? Trvá to pol roka a vyžaduje to kvantum krokov od zmeny ústavného zákona cez prelomenie odporu v parlamente až po sústredenie ľudských, prevádzkových, rozpočtových a iných kapacít potrebných na vybudovanie novej inštitúcie, tak povediať, na zelenej lúke. Navyše vo chvíli, keď väčšinu kompetentných odborníkov, ktorí prichádzali do úvahy, práve zamestnalo České ministerstvo životného prostredia. Ale Vavrovšek to popri všetkých iných aktivitách dokázal a federálny výbor pre životné prostredie bol od prvého do posledného dňa svojej existencie centrom hektických aktivít, ale aj príkladom toho, že aj centrálna inštitúcia môže byť efektívna, ale aj proaktívna, ústretová až priateľská. Nezabudnem, ako Bosík chodil po svojom kráľovstve a od rána do večera tam prijímal všetkých žiadateľov a rôzne stránky a nikoho nejak nevyhodil. Je až neuveriteľné, že dokázal tento výbor pod jeho vedením vo veľmi limitovaných podmienkach počas necelých 4 rokov svojej existencie iniciovať, urobiť, presadiť, podporiť napríklad spor s odporcami starostlivosti o životné prostredie vo vláde a v parlamente, vieme o pohľadu najmä. Verejná polemika s technokratmi, ekonomistami, nové zákony, koncepčné materiály, medzinárodné dohovory, projekty, granty, konferencie, publikácie, vyhlásenia, výchovno-osvetové aktivity, iniciatívy, napríklad vystúpenie pred výbormi maďarského parlamentu na tému Dunaj, zavádzanie progresívnych prístupov, práca v teréne, konkrétna pomoc stovkám jednotlivcov a inštitúcií, ale o tom viac povie Pavel Ševenek. Na jar 90 na konferenciách Dublina, Bergene, Vavrovšek spolu vytvára základy systematické celoeurópske spolupráce v oblasti životného prostredia, aby o rok neskôr jeho zásluhou dostala táto iniciatíva konkrétnu podobu na zámku Dobříš. Ale blíži sa i summit zeme v Rio de Janeiro a Vavrovšek burcuje celý postkomunistický región, aby nezostal v roli pasívneho diváka, ale aby sa aktívne zapojil do prípravy v priebehu summitu. Zaujíme toho podnikne viacero iniciatív vrátane zorganizovania konferencie ministrov regiónu v Tatrách, Stredoeurópskeho verejného fóra v Prahe, kde bola aj pani Grundtvadová, masívneho lobbyingu či tlačových konferencií v samotnom Riu. Jediný človek z nášho regiónu, strednej východnej Európy, tam mal dokonca dve tlačové konferencie. Ale jeho ambície siahajú ďalej a vyššie. Vidí, že napriek pekným slovám reálne ukotvenie a pozícia životného prostredia v štruktúre OSN sú nedostatočné. Navrhuje preto jeho reformu. Keď v roku 1995 vyšiel historicky prvý odpočet stavu európskeho životného prostredia, v úvode sa písal, že duchovným otcom celého procesu nazvaného životné prostredie pre Európu bol práve Mozeš. Spomenutá správa o výstižný posud u dobrížského hodnotenie podľa miesta konania prvej paneurópskej konferencie ministrov životného prostredia, ktoré to vieme iniciátorom, hlavou, ušou bol práve Jozef. Snažil sa tlačiť v dobrížskej konferencii svoj pohľad na náš kontinent.
chápaný ako jednotný, veľmi krehký ekosystém, strádajúci mnohými problémami, riešenie ktorých si vyžaduje intenzívnu a dobre koordinovanú starostlivosť. Ale nielen to, celoeurópske snahy o zlepšenie životného prostredia sa doblíši považovali za najsnubnejšiu platformu pre žiaducu integráciu dlho rozdelenej východnej a západnej časti Európy. Málo ísť o integráciu na vládze prechodu na trajektóriu udržateľnosti. Čo sa z týchto zámerov podľa uskutočí na to už v tomto 10-minútovom vstupe nemám čas, ale o tom už hovorí viacka len na memoriáloch a možno to potom prípadne publikovať. Takže toto z týchto času musel bohužiaľ vynechať. No a na záver len pár hypotetických úvah, že o tom, ako by vnímal náš vstup do Európskej únie a ďalší vývoj sa a špekulovať, keď sa toho nedožil. Toto má svoje varovania pred vznikom novej opony, tento raz elektronickej, vzhľadom na to, že vždy tvrdil, že životné proste nepozná hranice, si myslím, že Lavrovšek by rozšírenie Európskej únie privítal, aj keď nie celkom bez obáv. Navyše, hoci bol mysliteľ vychádzajúci z európskych duchovných princípov humanizmu, presahoval tento tradičný myšlienkový rozmer minimálne v dvoch smeroch. Smerom k tretiemu svetu a globalizmu, ako aj veciam presahujúcim samotného človeka, teda mimo ľudskej prírode. Po Jozefovi nám to zostalo nesmierne veľa, netýka sa to len vecí hmatateľných, napríklad našej stužky, či tých, ktoré v podobe zákonov ovplyvňujú náš život dodnes, ale aj roviny vízií, ideálov a nenaplnených zámerov. Napokon aj toho, čo je dnes stále vzácnejšie, a to je pozitívny ľudský vzor charizmatickej osobnosti, mimoriadneho poznania, schopnosti, úžernatosti, zásadovosti, otvorenosti, empatie. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme, Maňo, veľmi pekne za kondenzovanú a peknú charakteristiku. Ďalší príspevok bude v češtine, tak ja si dovolím ho uvesť česky. Ale ja som vlastne vás nepozdravil, takže dobré ráno. A potom jednu takovou organizačně technickou informaci. My jsme původně měli záměr, že uděláme panelovou diskuzi. A teď tady budou sedět 10 osobností, které nějakým způsobem byly v kontaktu, mali Josefa Vavrouška. Ale protože když jsme to dávali dohromady společně s Farrem, tak se ukázalo, že to je téměř nereálné. A tak jsme se rozhodli, že připravíme takovou asi neskutečně takovou kytici nějakých vzpomínek. A teda ty jednotlivé příspěvky budou ty jednotlivé květinky, které budou věnované osobnosti Josefa Vavrouška. Takže druhým řečníkem je místopředseda České strany, Pavel Šremer, člověk, který velmi úzce spolupracoval s Josefem a má hodně osobních zkušeností. Pavle, máš slovo. Děkuji. Děkuji profesorovi Jirovi za úvod. Nevím, jestli skutečně jsem až tolik s Josefem spolupracoval, ale v určité období, ano, byl jsem s ním na tom federálním výboru životního prostředí a předtím už jsme se znali vlastně z Bratislavy, kdy Josef tam tehdy přivezl Burkeho, což byl teda ten anglický přední činitel té aliance, který tam jako mají a potom se účastnil všech možných aktivit a pro nás to bylo něco úplně úžasného, když jsme najednou tehdy za toho minulého režimu slyšeli nefalšovaný to, co čím žije západní Evropa. Tak jsem přemýšlel o tom, jakým způsobem to udělat. Začal jsem si připravovat prezentace, ale zjistil jsem, že prostě je to na cíli vystihnout celou tu jaksi životní dráhu Josefa, co všechno stihl. A proto jsem z toho udělal jenom určité fragmenty, které si myslím, že
trošku aspoň charakterizují to nejdůležitější z jeho života. Myslím si, že ho velmi charakterizovalo to, co psal v některých těch svých publikacích, že jsme odsouzeni k hledání. To on vlastně velmi jako, vypadá to tak, že když byl teda systémový inženýr, takže jako to nepotřeboval, ale není to tak. Byl sice jako na druhé straně i ten člověk, který myslí jako do té budoucnosti, ale pořád měl kolem toho svá hledání. Funguje. Vybral jsem si takovou výstižnou charakteristiku od kolegů právě tehdy, kteří pracovali na federálním výboru, kdy oni říkají, že na ty dvě léta, který tam, protože to byl, ten dům se jmenoval U dvou koulí, jako v uvozovkách, protože tam byly ty dvě koule jako před chodem, tak že tam na to nelze zapomenout, protože, a to je to důležité, to kamarádství jeho, to, že on jako vlastně ministr, jako předseda federálního výboru, a on se choval naprosto teda neformálně, bylo to úžasný. A bylo to úžasný v celém tom jeho životě, to je skutečně jako důležitý, takže tohle to, ta charakteristika, myslím, že je jako taková jako velmi výstižná. Pak jsem si to rozdělil na několik částí a jedna z těch částí je, že byl vlastně člověk politický. Ale mám dojem, že jsem to tady, tak to. To mám, no? Tady, jo. On se totiž už účastnil studentského hnutí 60. let, čili za minulého režimu, což se málo kde prostě jako vzpomíná. On byl vlastně jako velmi blízkým přítelem toho studentského ruce tehdy Jiřího Millera. A potom vlastně i v tom dalším životě jako toho Jirku Millera velmi podporoval, který byl potom vězněn a podobně, že skončili ve vládě spolu. Taky skončili jednu dobu taky ve vládě, ale jednu dobu taky to bylo tak, že Jirka jako na dlouhý léta vlastně v kriminále a Josef podporoval jak jeho rodiče, tak prostě, jo, takže to jako bylo skutečně kamarádství jako veliký. To ukryl mu ten archiv například a další záležitosti. Josef měl kontakty s disidenty, tady jsem něco jenom napsal, který, už jsem tady mluvil o tom, jak spolupracoval vlastně s tím výkonným ředitelem Green Alliance, s Tomem Burkem, a ještě například v tom samizdatovém sociologickém obzoru publikoval článek Potřebujeme program, jo, což tehdy za minulého režimu samozřejmě pod krycí jménem, jo, to nebylo možné, aby prostě takovýmhle způsobem. Takže to jsou takový ty úplně začátky, nebo jako Josef, co by mladý a co by vlastně člověk, který se zajímá o tu politiku a snaží se to tam dělat. To všechno. Zajímavý bylo, jak on okamžitě po listopadu vydává to provolání k akademické obci, patřil k těm zakládajícím členům občanského fóra, vystoupil například na manifestaci na Václavském náměstí a stal se náměstkem Státní komise pro vědecko-technický a investiční rozvoj a tam vlastně připravoval vznik toho federálního výboru životního prostředí. Ono to bylo takový jako složitý tehdy na té české úrovni, že jako Bedřich Mordán se stal teda ministrem, Josef prostě neprošel v tom návrhu, jaký byl ze Slovenska vlastně, což je zajímavé, jo, že prostě
slovenští ochranáři navrhli českého, jo, českého ministra. Náš člen. Ano, byl i náš člen na toto, takže to bylo velmi jako zajímavé. No, samozřejmě měl střety s Klausem, to je ohledně ekologické politiky a velmi tvrdý, velmi za třeba ohledně daňové reformy, protože Josef jako studoval vlastně tu ekonomiku studenci a tak, takže se k tomhle tom víc jako vyznal. Zakládal pak i občanský hnutí z důležitých takových jeho počinů v Evropě. Byla ta dobrýská konference, ostatně Maňo už tady to citoval. Navrhl reformu OSN na samitu země v Riu. Zase to by Maňo asi jako pamětník toho o tom jako věděl více. Potom byl ve Svobodných demokratech. Taky se málo ví, nebo jenom v těch odborných kruzích, to by asi tamhle pan profesor jako věděl, přispěl ke vzniku teorie veřejné politiky v České republice, protože on potom jako dělal vlastně na té fakultě sociální vědě. Jeho takovou základní snahou bylo rozvoj participativní demokracie kombinující zastupitelskou demokracii a samosprávu. To bohužel se mu nepodařilo jako prosadit, jak v tom občanském fóru, tak prostě jako v těch politických stranách. Z toho bohužel je jeden z jeho odkazů i do budoucnosti, bohužel. Zajímavý bylo třeba velmi to organizování návštěvy prince Charlese, dneska krále Karla III. V těch zdevastovaných severních Čechách. Zajímavý nebo jako velmi smutný bylo, když jsme Josefa pozvali do Bratislavy diskutovat jako s ochranářem, tak si ho tam taky vyzvedl pan Čisuduk Mečiar. A bylo to něco šíleného, co se tam asi dělo, a Josef prostě od tam přišel úplně jako úplně. To, protože jeho kamarádi, který tehdy byli v tom VPN, tak ho tam vůbec učí Mečiarovi nebo o tom bude hovořit Fedor Gál. O tom bude mluvit Fedor Gál, takže to já jako nemusím. Takže to byly to, byly kompetenční problémy, jak se Slovenskou komisí životního prostředí, tak s tím českým ministerstvem. To je něco takového divného, ty kompetenční záležitosti v těch byrokratických strukturách, kdy prostě těch spousta těch lidí, kteří jsou ty úředníci, tak ať vy si hlídá to strašně svý a tohle. Takže to by bylo toto a inicioval teda Stušu, to už tady taky Maňo říkal vlastně, jako byla to odpověď na výsledky summitu země, a bohužel těch voleb, co se vedl tehdejší, který vedl teda k tomu rozpadu a k tomu, že bylo jasný, že to směruje úplně jiným směrem. Takhle. Ta mezinárodní spolupráce, o tom už hodně Maňo mluvil, takže myslím si, že to nemusím nějak jako zvlášť asi probírat. Snad jenom tolik, že on potom vlastně byl činej ještě na té mezinárodní úrovni, když už nebyl jako ministr ty přednášky, například dělal v USA, ve Velké Británii a podobně. Velmi důležitý je, bych zmínil, že byl v tvůrce koncepcí. On vlastně začal jako systémový inženýr, tak začal teda tím modelem systému řízení průmyslového podniku, ale pokračoval až do těch nejvyšších pater, by se dalo říct, v tom 89. to tady už Maňo zmiňoval trošku, životní prostředí a sebeřízení společnosti. To bylo to bylo jako vlastně to, co Josef velmi jako systematicky udělal a zároveň tam byl i ten jeho, i to jeho politické přesvědčení,
že je důležitý, aby ta společnost jako se do toho dostaly ty prvky toho sebeřízení. Málo se vzpomíná, nebo většinou třeba český ministerstvo vůbec tohle dost jako ignoruje, že vlastně už v tom 90. on stvořil koncepci státní ekologické politiky, celé federace. Zrovna tak byl státní program péče o životní prostředí, velmi systémový, který se doplňoval, pokračovalo to a jako pak trvalo poměrně hodně let, než se na tom ministerstvu jako zase trošku ty prvky toho strategického plánování vedly k tomu, že se udělala politika životního prostředí, ale ta bohužel je trošku jiná. Jo? Tam to nebylo vázání na to, když to tady to bylo vázání na projekty. Ano, já už budu muset končit. Prosazoval environmentální legislativu, to byla tady vidím ty základní zákony, ať už to byl zákon o životním prostředí a podobně. I dokonce do toho stavebního zákona jsme tehdy zasáhli, že jsme tam dostali konečně prvky i životního prostředí. Byl taky velký inovátor státní správy, počínaje tím založením federálního výboru, pak tam byly ty další, třeba úřad pro řešení důsledků pobytu sovětských vojsk, to bylo jeho vlastně velmi to. A taky například, co bylo velmi zajímavé, založil pobočku federálního výboru v Bratislavě. Chtěli jsme jít po Šicích a tak dále, to tomu už bohužel nedošlo. Samozřejmě útoky nacionalistů byly, ale to bylo něco, co ostatní federální instituce nedělali a bylo to chyba. Jo, ale tak už to další tady vidíte. A to úplně na závěr byl zdůrazňovatelem etických hodnot a to je, myslím, asi to úplně zásadní a to je ten největší odkaz jeho do budoucnosti. Já jsem vám tady rozepsal ty jeho základní prostě jako premisy, co je potřeba k tomu, aby člověk, naše civilizace prostě šla nějakým směrem dopředu. Takže bude dodržovat určité etické hodnoty. Takže to je tohleto. Bude to přednesl a tak. Měl panel na dopřížské konferenci pro ty ministry a zároveň tam pozvali nevládky a diskutovalo se právě ohledně těchto etických hodnot a tak. A na závěr jsem tady dal tu fotku Josefa, tady optimistický pohled, úsměv s jeho dcerou. Takže. Pavle, velmi pěkně děkujeme. Bylo to výborné, protože to bylo komplementární vůči tomu, takže nám to obohatilo i ten pohled na osobnost Josefa. Já bych si dovolil doplnit jednu větu. Tam, když si hovořil o tom, o té reformě OSN, tak první si tam zmínil bezpečnostní rozměr. A i v tom se ten Josef angažoval, protože vznikla na univerzitě v Cambridge vznikla iniciativa, na čele tam byl profesor Green Prince, a byl vlastně založen program, který se jmenoval Global Security Program. A Josef byl jeden z těch poradců a jeden z těch duchovních otců. Byli tam ještě i další, ale Josef patřil. A i se zúčastňoval některých akcí, ale o tom nebudeme hovořit. Ale je to důležité, globální bezpečnost. Dalším člověkem, který do té kytice, je dáma, která někdy začátkem 90. roku přišla do pravděpodobně už Česko-Slovensko bylo rozdělené. Už po rozdělení a mala příležitost se přesně bude do 50. roku zoznámit s Josefem Vavroštou a ona nám o tom něco povie, Natália Sopokias, odborníčka, vzdělaný teda biologička, která se zaoberá různými aspektami
aj vzdelávania, aj aktivizmu a tak ďalej v oblasti životného prostredia a udržateľného rozvoja. Natália, nech sa vám ďakujem. Vážené dámy, vážené páni, milí priatelia. Ja budem veľmi stručná a môj krátky príspevok bude taký emotívny. Taká snaha priblížiť vám môj emotívny prežitok od prvého stretnutia naživo a pokúžal aj poslednú naživo s Jozefom. Ako povedal Vlado, to sa udialo stále v roku 1994 na tej významnej konferencie perspektívy trvalo udržateľného života v Európe, Japonsku a Severnej Amerike, ktorú organizovala služka spoločnosť pre trvalo udržateľný život. V tejto konferencii som vtedy sa zúčastnila ako zástupkyňa Národného ekologického centra Ukrajiny v sídle v Kyjeve. Pre mňa to bol úžasný zážitok, úžasný, ktorý aj po mnohých rokoch prechovávam v pamäti. Bol to prvý a obrazne povedané vmatateľný dôvod ku globálnej diskusii v téme udržateľný život. Jozefa Vavrovského vtedy som vnímala ako pána veľkej parky národov sveta, ktorá hľada cesty v rôznorodom a mnohofarbnom oceáne názorov, prístupov, trendov. A som tiež bola istá, že kapitán dobre vie, kam a kde je cieľový prístav, ktorý sa pre nás všetkých členov posádky obrazne volal zhodnutý trvalo udržateľného života. Tak, ako je hovoril Pavel posledný slajde odkaz, ja tiež vtedy vnímala Jozefa Vavrovška ako vizionára a pokračovateľa veľkého humanistu Alberta Švajcera. Práce Švajcera prekladali sa do ruštiny do ukrajinčiny, ktorú mám veľmi známy blízky. Takže ako pokračovateľa veľkého humanistu Alberta Švajcera ako tretího princípov živej etiky. Úcta k životu vo všetkých jeho formách. Ako prírode, ako celku. I dovolím si na záver pripomenúť krátky odkaz Jozefa Vavrovška, ktorý tiež odniel v roku 1994 na valnom zhromaždenia UCN Buenos Aires, a ktorý dnes mi problematické a pohnuté dobre je stále veľmi aktuálny. Pokúsim sa to povedať po česky, v češtine. Sem přesvedčen o tom, že hledání a prosázení hodnot, ktoré by nás přivedli k humanizmu a harmonii vztahu medzi človekem a přírodou, je společným údělem lidí náboženský velicí i těch, kteří verí člověku, jeho schopnost rozlišovat dobro a zlo. Měli bychom podporovat to, co nás spojuje, nikoli to, kde se naši názory liší. Takže pro mě Josef zachoval tu výjimočnou ľudskú hodnotu, a ktorá úprimne vám poviem, to ma stále sprevádza počas mojho pobytu na tejto zemi. Áno, a považujem jeho ako jedného naozaj veľkých vizionárov, ktorí chceli ten svet zlepšiť, viesť k lepšiemu. Zatiaľ sa to nepodarilo, ale verím, že budúce generácie zase budú hľadať tie cesty a jeho odkaz bude žiť. Natália, ďakujeme veľmi pekne za túto kvetinku. A ďalším príspevkem by měl být příspěvek pana profesora Muldova. Zatím se nám to nedaří technicky. Dobře, zkusíme to potom přesunout na pozdější čas. A nebo počkám ještě? Zatím to přeskoč, já musím zavolat. Musí. Dobře. Tak budeme pokračovat v češtině. Pavel Šreber několikrát zmínil Jiřího Miller. Takže on by nám chtěl v takovém krátkém příspěvku přiblížit jeho pohled Jiřího Millera na osobnosti. Prosím. Já
já jsem s ním korespondoval a on mě odpověděl následně, ale předtím ještě vysvětlím, že přece jenom on už měl ty osmdesátiny a podobně a zdravotně na tom není dobře, takže se nemohl tady jako zúčastnit a tak poslal jenom takovou kratičkej vlastně e-mail. Ahoj Pavle, je to od tebe či přípravného výboru milé pozvání. Na rozdíl od vašeho prvního předsedy jsem ale těch 80 let už měl a plynou z toho nějaká omezení. Udržitelné budoucnosti obou republik bych se kvalifikovaně vyjádřit nedokázal. Pro PEPu by téma memoriálu bylo ovšem úzké. Udržitelnost našeho pozemského světa, to je tak pro něj. Na druhé straně to neznamená, že by nevedl lokální boj, ostatně z nich stuže, je jedna z jeho podob. Myslím, že spojení vizionáře a systémového inženýra, tak my jsme to nazvali v tom tý podvánce, že? Je v skutku správná charakteristika a ovšem také neobvykle se vyskytující kombinace. Druhá má charakteristika by byla v tom, že ze všech nebezpečí, které lidstvo ohrožují, od růstu populace či jaderných zbraní přes genetické manipulace až k artificial intelligence by stále viděl na prvním místě naše zacházení s přírodou či zemí. Ať se vám darí, Jiří. Děkujeme za tento příspěvek. Mezi pozvanými byl i pan profesor Václav Bělohradský, ale taky ze zdravotních důvodů se omlouvám. Ale je milé, že poslal pár věd, já si dovolím patřit. Dovolím si vstupit do toho jednoho, to, že v jeseni se zúčastnil seminára Stuž velmi aktivně, pan Bělohradský, který se konal na Prahe, takže tam to mám blížky. Milí přátelé, obrovské díky za pozvání, ale účastnit se nemohu. Musím omezit svůj program po mé 80. a v daném termínu už nejsem schopen přijet. Držím palce a vždy si na Vavrouška rád vzpomenu, když mluvím o problémech, které nás učil vnímat ostře a neústupně. Myslím také na jeho varování, že spor o prostředí můžeme definitivně prohrát jako civilizace. A bojím se, že se tak stalo. Václav Bělohradský. Tak já jsem si dovolil spolu citovat včera, tak my jsme to slyšeli trošku bohatší verzi. Máme ještě další příspěvek. A to je příspěvek od docenta Fedora Gála, který, já jsem to včera vzpomenul, nás z hodnokonosti s Mikulášem Humom zoznámil. A zoznámil nás s Josefem. S Josefem. S Josefem. Tak, ale on vpřepašil. Těž mu okolnosti nedovolí zúčastnit se, ale je milé, že těž poslal zopár riadkou. Zvykně v Vavrouškom jsme se poznali a skamarádili dávno před novembrom 1989. A byla to právě téma udržatelné budoucnosti, která nás spojila. Byl v československém kontextu jej iniciátorem a hlavním aktérem. Od roku 1990, přesné dátum si už nepamětám, nosím v sebe pocit viny. Při jenom jednání v centrále verejnosti proti násiliu, o kterém horúcej téme vodného díla na Dunaji, kterého byl Josef Vavroušek odporcom, jsem mlčal. To je to, co jsem já. Vedla tohto pocitu však v sebe nosím aj hlbokou úctu. Úctu k osobnosti, akých jsem v životě stretol naozaj iba niekoľko. Presnejšie,
zhruba toľko, že sa dajú spočítať na prstoch jednej ruky. Fedor Gál. Ale je to úžasné posolstvo. Takže poďakujeme dodatočne za... Ja už som popred poďakoval, ale poďakujeme aj dodatočne. Tak, teraz... by to mal byť doktor Juraj Messi, ktorý v 90. rokov pracoval v Prahe na federálnom výbore, ale je možné, že ešte príde, takže si ja odložím. A teraz tu nám máme príspevok tiež jednoho od spolupracovníkov Jozefa Vavrouška, ktorý bol Ivan Ringa. Komunikácia s Ivanem byla trošku složitější. Tak vy, kteří ho znáte osobně, tak víte asi, jak to mohlo být. Ale nakonec byla úspěšná. Podařil se mu přemluvit, aby poslal pár několik vět. A dodržel slovo, poslal je a tak, jak jsem je četl, tak si myslím, že mají hodnotu. Takže Jiří Dlouhý čte. Ivana Ringy. Čímž teda vlastně polovinu toho obsahu ztratíme, protože přednes Ivana Ringy je zcela jako unikátní a jako on je rétor, já teda nejsem. Takže to budu přeci jenom číst. Vážené dámy, vážení pánové, přátelé, věřím, že jste v dobrých rukou svých valašských hostitelů a právě se skláníte nad plnými talířemi a sklenicemi. A můžete se tak spokojně věnovat vzpomínce Josefa Vavrouška. On sám rád přemítal v dobrém společenství a dokázal si je nečekaně připravit. Když mu jako federálnímu ministru životního prostředí přinesl jeho podřízených podpisů odměny pro něho samotného, pokládat za mravné pozvat několik přátel na večeři do tehdy nevídaného Atria Hotelu Hilton, aby tak svůj zisk legitimizoval. Vychutnávali jsme pro nás nové exkluzivní prostředí, kulinární zážitky. Josef přispěl zasvěcenou zmínkou o jídelníčku Beduínu. A přemýšleli jsme o nouzi, bídě, třetím světě, tehdy rozvojovém, nerovnosti, dnes už nesouměřitelnosti, o posílení občanské společnosti ve světě, kde progresivní liberální studující ještě nezakazovali konzervativcům přednášet. Ano, Josef byl opravdu těžká váha. Měl bystrost k nápadům, systémové myšlení pro zasazení do kontextu a vůli uskutečňovat. A tak mě napadlo, přátelé, že i vy byste měli své dnešní hody, že byste si měli své dnešní hody zasloužit. Zkuste v dobách obliby alternativních historií a fikcí popřemýšlet o tom, jak by vypadal svět, kdyby před 30 lety v Palichmostu nespadla lavina. Putina nebo Trumpa bychom se asi nezbavili. Ale jak by vypadala naše tuzemská politická scéna? Jaké bychom měli nevládky? Jakou strukturu, velkoplošná zvláště chráněná území, nebo bychom už měli systém plošné ochrany krajiny, včetně volné a urbálních ekosystémů. To, ale co z jiného, by mohlo být jinak. Hodujte tedy, dejte vědeckému předvídání budoucnosti zajmou a výsledky proměňte v činu. Tvoř Ivan Rinda. Děkujeme za velmi originální zpěvky Ivana Rinda. Já bych si dovolil jen poznamenat té poznámce, kterou jsem měl k tomu Pavlovu příspěvku. Ivan Rinda byl jeden z těch, kteří se aktivně zúčastnili
jako badatele, predseda výboru, federálního zhromáždění. A vlastně i toho projektu Global Security, tak to je na doplnění. A podle našeho programu by dalším příspěvkem by měl být příspěvek předsedy České služby Dlouhého, který také spolupracoval s Josefem Vavrouškem a má teda hodně osobních zkušeností, takže je to na slovo. Já děkuju. Tady zaznělo mnoho jaksi vědeckých a odborných příspěvků o Josefovi, o jeho systémovém myšlení a podobně. A protože já jsem vlastně toho Josefa vnímal vždycky jako lidskou osobu, na rozdíl od mnoha dalších politiků, se kterými jsem se scházel nebo nějakým způsobem dostal do styku, tak bych rád to pojmul trošku vlastně v tomto smyslu. Nechci tady mít velké teorie, spíš takové jaksi praktické zkušenosti s Josefem. Josefa vlastně jsem prvně potkal ve svých asi 12 letech, ale to teda jenom virtuálně, když jsem vlastně, tehdy už jsme měli televizi u dědečka babičky a koukali jsme se na expedici, ne, už to už jsme vlastně, na expedici Lamparen. A to se mě hrozně líbilo teda. A nějaký způsob jsem i opravdu toho Josefa jako vlastně mechanika řidiče té expedice tam vnímal. Pak uběhlo to dost let. Já jsem byl někde na vysoké škole a pracovali jsme v rámci ČSOP na nějakých akcích. A s tím Josefem jsem se nějakým způsobem, a to dneska vlastně nevím jakým, potkával. To ČSOP měl ústředí pod Vyšehradem, v Nuslích, kde byla i redakce Niky. A tam bych právě chtěl připomenout jednu věc, a to byl jeho velký článek k přehradě Gabčíkovo nad Mároš, který vyšel v Nice. A potom z toho bylo velké pozdvižení a Rudé právo dělalo Nice reklamu, protože v Rudém právu vyšla kritika na tento článek. Proběhlo několik dalších věcí, nastal rok 89, to jsme dobře vnímali Josefa jako v několika vlastně těch iniciativách a Josef se stal tedy federálním ministrem životního prostředí, já jsem stále pracoval třeba ve fyzikálním ústavu akademie ve výzkumu. A my jsme v roce 87 dělali velikánskou na tehdejší poměrně velikánskou světovou konferenci k vlastně nějakému oboru ve fyzice. A potom Jana končila mateřskou a já si říkal, hele, nechceš jít k tomu Josefovi dělat, jestli neskání nějakou pomoc. No a nějak mu Jana napsala dopis, jo, tehdy se psali dopisy. A Josef je jo, jo. A Jana odešla dělat na federální ministerstvo, já jsem dělal dál ve fyzikálním výzkumu. A teďka Jana přišla s tím, že se organizuje ta dobříská konference. A já jsem měl zkušenosti z té konference, které jsme opravdu prostě přes rok dělali pro 600 vědců k amorfnímu křemíku teda a viděl jsem, že teda to jde nějakým divným směrem. Tak jsem nějak na ten federální vývoj zašel, Josef mě hned jako, jo, ale to by bylo skvělý, kdyby jsi nám přišel pomoct. A takovým způsobem jsem se odstal teda vlastně ve víru neuvěřitelné smršti organizace konference v Dobříši, kdy vlastně celou konferenci se organizovala s nákladem, která třeba, když byla konference v Astaně, tak myslím, tolik stála ta úvodní znělka. V podstatě a řešili jsme neuvěřitelné věci od toho, kdy
kdy například jako nějaká delegace přijela, měla nějaký bodyguardy se zbraněma, to šlo nějak přes nás, jako jestli můžou přijet s pistolem. Další, vlastně měli jsme na konferenci dva prezidenty, protože švýcarský ministr, tam je rotační systém a švýcarský ministr životního prostředí byl zároveň prezident a byl tam Havel. A další věci, řešili jsme ministry z Pribaltiky, který jsme zařizovali ubytování a oni nám volali druhý den, ale on nepřijel na to ubytování, nevíte, co s ním je, on přišel ráno a sám si... Spadl v lese. No, já jsem neviděl, že má svaní, tak já jsem spadl v autě v lese. No prostě dneska jako tohleto, jak se organizovala tato celoevropská konference, by diplomaticky bylo naprosto nepřijatelné. Jo, to prostě... Ten způsob, kterým se to dělalo, ale bylo to vlastně jako typický způsob Josefa Zemla, tak prostě vlastně ten integrovaný záchranný systém. Hele, prosím tě, pojď, jedeme. A teďka tam jsem ještě v autě, jsme jeli na ministerstvo obrany, tak v autě teprve jsme dávali dohromady papíry a teďka to tam vysvětloval těm socialistickým generálům a tak dále. Marně. Takže to jsou takové zážitky. To, co určitě ještě vlastně bylo zajímavé, bylo právě to, že dobře vnímal nevládní organizace, takže spolu s vlastně s tou konferencí v Dobříši, která mimochodem byla v celé nevyhovujících prostorech, protože ten sál byl hrozně malý a vlastně se tam vůbec ty lidi nevešli. Ještě vlastně se to tlumočilo, bylo to všechno bylo dělané na koleně, ale zároveň právě probíhala konference evropských nevládek v Přestavlkách. Do dneška ještě někteří jsou spotkávali ty, co tam byli. Hrozně hezky si jim to říká, ty Přestavlky, jako ono i ta Dobříš, jako, že jo? A opravdu ty cizinci do dneška umí a vzpomínají. A to, co opravdu bylo zcela unikátní, bylo právě vlastně ta jeden půl den nebo jedno to sezení těch ministrů, které bylo dole v nějakém tom takovém kulatém hranatém velkém stolu, kde seděli lidi z nevládky, kde seděli filozofové, počínaje Erazemem Kohákem, který mimochodem přijel někde a nikdo mu nezajistil dopravu, takže přijel někde autobusem nebo vlakem a potom ho tam nechtěla ochránka pustit. Jako, takže to... A my jsme ho vlastně zvali, ale jako posílali jsme mu nějaké ty dopisy, že tehdy existovaly jenom faxy. No a ten dopis se ztratil, protože jsme tam zapomněli, že to mají letecky a šlo to k němu. Lobby asi ten dopis, jo, takovýhle vlastně si dělali ty. No, ale byly vlastně ty nevládky, ale 92 skončil Generální výbor pro životní prostředí, skončil teda naprosto nesystematicky, což už vlastně ten Josef teda už se od toho, už nebyl minister, ale tam jsme to, dokonce byly podmínky, že ty lidi, co dělají na tom Federálním výboru, nesmí dělat na České ministerstvo. Jo. Věci, já jsem tam měl rozdělaný projekty. Já jsem to měl ještě půl roku doma nebo na univerzitě a málně jsem se to snažil předat na České ministerstvo. Pak si mi to třeba povedlo. Takže to je jen takový to. Ale vlastně ten Josef právě v těch nevládních organizacích okamžitě vlastně přešel do té nevládní sféry a stal se prakticky v zápětí jedním z vůdčích osobností European Ecoforum, European Environment Ecoforum, kdy právě si myslím, že, a to je to, co tady říkal i ten Ivalinda, přemýšlím, kam by třeba i toto Ecoforum a celý tenhle ten systém těch konferencí, která naposled byla na Kypru a byla úplně k ničemu, jako řeknu, byl jsem tam a řekl jsem, že už nikdy nepojedu na takové konference, protože prostě tam už nebyly žádné pokrokní kam. Tak si myslím, že toto by šlo úplně někam jinam. To, co také Josefa už jako ministra zajímalo, bylo European Environmental Bureau, což je jedna z střešních organizací vlastně environmentálních. A nás přiměli, když jsme s Janou Dobříši, teda v Bruselu byli dojednávat některé věci právě při přípravě té konference. A my jsme taky to European
European Environmental Bureau navštívili a opravdu vlastně jsme tam navázali kontakty a česká stuž se stala jako první, prakticky první východoevropská nevládka členem EIB v roce 95, právě vlastně 96, těsně jako po smrti Josefa. A když občas prostě přemýšlím o tom, kam by vlastně i tohleto šlo, jsem přesvědčený, že určitě by i v této organizaci hrál svoji významnou roli. A třeba když bylo to European Ecoforum právě potom, když už ten Josef nebyl, tak bylo vidět, že vlastně je tam najednou odklon zpátky, kdy on to tlačil i právě k těm lidským hodnotám a jaksi k morálním hodnotám, k tomu hodně technickému pojetí ochrany přírody, a od kterého se těžko odpoutáváme i dneska. Tak. To bylo opět něco, co nám vneslo i nové pohledy na tu osobnost Josefa a to autentické, protože je to člověka, který s ním byl spolupracovat. Takže Jirko, děkujeme a přejdeme do slovenčiny. Další příspěvok je od sociálního antropologa, docenta Jurea Podobu, který se věnuje problematice udržatelnosti, byl dokonce jeden z zakladatelů strany Zelených na Slovensku. A člověk, který jako vědec sociálně vědné orientace se zaoberá tuto problematiku. On původně plánoval prísť, ale tiež mu nedovolí zdravotný stav, aby tu na mezi nami bol, a poslal svoj príspevok, ja si dovolím ho prečítať. Ani moje pracovné, ani moje osobné vzťahy s Josefom Vavrovským neboli také hlboké alebo také dlhodobé ako vzťahy väčšiny participantov tohto ročného memoriálu. Zažil som však jedinečné stretnutie s Josefom, ktoré sa svojím charakterom a kvalitou vymyká skúsenosti, ktorú zdieľajú jeho kolegovia a spolupracovníci, aj dlhoroční, ako aj jeho priateľi. Ja si dovolím vsunúť ešte poznámku, aj Juraj Podoba bol jeden z tých, ktorý pracoval v rámci toho Global Security Program, a aj tam sa stretol s Josefom Vavrovským. A teraz k tej skúsenosti Juraja Podobu. V jarných mesiacoch roku 1991, teda krátko po rozklade totalitného režimu a zániku železnej opony, som sa ocitol v rakúskom Salzburgu ako účastník salzburského seminára Negotiating Trade-offs, Harmonizing Environment and Development. Čo je najvyšš aktuálnou, komplexnou a zároveň mimoriadne kontroverznou problematikou. V roku 1991, rovnako ako dnes. Salzburský seminár je americkou inštitúciou založenou po druhej svetovej vojne na pomoc zničenej Európe. Jeho náplňou je organizácia špičkových prednášok, diskuzí, sympózií, seminárov, stretnutí s aktuálnou a spoločensky závažnou tematikou. Na semináre na jar 1991 participovala viac ako stovka účastníkov z 10 krajín naozaj z celého sveta, ktorý asi prvý raz aj z bývalej komunistickej Európy. Dodnes mi nie je celkom jasné, na základe akých kritérií ich vyberalo vedenie seminára. Odlišovali sa vekom, etnickým a geografickým pôvodom, vzdelaním, profesiou, kariérnym zameraním, politickým aj svetonázorovým presvedčením. Určite sa však všetci určitým spôsobom zaujímali o problematiku životného prostredia. A o problematiku environmentálnu. Avšak u skupiny odborníkov, ktorí nám prednášali a s nami diskutovali,
bola nespochybnitelná ich špičková pozícia v riešení jednej z oboch kľúčových problematík, ktorý sa dotýkalo rokovania Salzburského semináru. Teda pri hľadaní riešení harmonizujúcich životné prostredie a technologický a ekonomický rozvoj, ako aj stratégii vyjednávania a hľadania kompromisných riešení v rôznych konfliktných situáciách. Boli tam odborníci z akademického prostredia, špičkoví, aktívni či vyslúžení politici, manažéri národných aj nadnárodných spoločností, vysoko postavení štátnici, štátni úradníci, rovnako ako predstavitelia nadnárodných inštitúcií, vrátane OSN. Medzi nimi aj člen federálnej československej vlády, zodpovedný za problematiku životného prostredia Jozef Vavrovče. Ani po viac ako 30 rokoch nebudem zatajovať svoje vterajšie na najvyšš pozitívne pocity zo skutočnosti, že medzi top špičkovými prednášajúcimi z celého sveta, ktorí prednášali auditoriu vyberaných účastníkov taktiež celého sveta, je vysoko postavený člen vlády krajiny, ktorej som bol občan. Popredný predstaviteľ prednovembrového ochranárskeho aktivizmu, ktorého aktivity boli spojené aj s nežnou revolúciou a kolapsom totalitného režimu. A s ktorým som sa osobne poznal. Vavrovšek zosobňoval aj určité perspektívy, ktoré sa spájali s atmosférou nádeje raných 90. rokov na kvalitnú zmenu spoločnosti zdevastovanej pôsobením autoritatívnych režimov, ktoré v dôsledku ich totalitných, modernizačných a sociálno-inžinierských politik presazovali rozvojové prístupy, devastujúce nielen životné prostredie. Zosobňoval odborné aj osobnostné kvality časti novej spoločnosti, časti novej spoločenskej a politickej elity, ktorá vzýšla z revolučného kvasu neskorých 80. a raných 90. rokov. Tak odlišnej od súdruhov vládnúcich ešte pred niekoľkými mesiacmi. A ako sa žiaľ ukázalo aj po voľbách v roku 1992. A spoločne s ich hodnotovými a ideovými pohrobkami prakticky až po dnes. Mal to ešte jeden rozmer. Tým bola osobná skúsenosť mladého muža v Kristových rokoch, ktorý sa po neočakávanom konci niekoľkých desaťročí trvajúcej izolácie stredoeurópskych a východoeurópskych spoločností ocitol na podobných, často špičkových podujatiach v tzv. Západnom svete. Ide o generačne neprenosnú skúsenosť, ktorá doznievá do záveru 90. rokov a ktorá generáciám dnešných 30-tníkov a 40-tníkov už nič nehovorí. Sice nás rôzne inštitúcie veľkoryso pozývali na podobné podujatia a poskytovali štipendia na dlhodobé študijné či výskumné pobyty, postoj voči nám, východoeurópanom, boli často zmeskou zvedavosti, prezieravosti, zhovievavosti a nadradenosti a všeličo iného. Preto skutočnosť, že v elitnej spoločnosti lektorov z celého sveta na tomto prestížnom podujatí bol aj ekologický aktivista a člen novej demokratickej vlády z Československa. To mi spôsobilo pocity uspokojení a neskrývané radosti. Hoci odtedy uplynulo niekoľko desaťročí, dodnes si to veľmi cením. Signifikantným je aj ďalší osud Jozefa Vavrovška po zmienených voľbách, kedy opraty moci prevzali zaujímavé skupiny reprezentované Václavom Klausom a Vladimírom Mečiarom, a ktorých konkrétne politiky boli priamým popretím jeho predstav, snah a ideí. O to viac aj s odstupom tak dlhej doby mu patrí náš obdiv a naša úcta. Docent Juraj Prolova. Využijeme čas, než
Čiže to je kocour. Máme zde dalšího člověka, osobnost, která měla také úzké vztahy s Josefem Vavrouškem a je to člověk, který se pohybuje v tom, té problematice. Je to náš přítel, docent Pavel Nováček z Palackého univerzity, ale člověk, který se dlouhodobě angažuje v Stuži. Nebyl si náhodou předsedou nebo Olomouce? Ano, myslím Olomouce. Jenom Olomouce, tak si pojď si dál pobočku. Dobře, Pavle, tak máš slovo. Děkuju. Tak, dobré dopoledne. Teda Jurovi Masíkovi s dovolením udělám přeskokena. A aby se moc nezakazával, tak svůj příspěvek řečnu. A zmíním jenom tři krátké vzpomínky na Josefa Vavrouška. První je soukromí vysokoškolských studií. Zajímala mě prognostika, kulturologie, chcete-li, a dlouho jsem nevolal někoho, kdo by měl blízko k soustavnějším zájmu o budoucnost. Ve čtvrtém ročníku jsem se setkal s ekonomem Jaroslavem Stopasou, mnozí asi jste ho znali, a ten mi povídá, znám někoho, kdo se zabývá budoucím vývojem životního prostředí v Československu, měl by se s ním setkat. A tak jsem se poprvé potkal s Josefem Vavrouškem ve výzkumném ústavu vědecko-technického rozvoje. V pátém ročníku studia mi nabídl, že bych měl mohl pracovat, ale v té době už jsem měl domluvenou práci v ústavu krajiny ekologie SAV na Slovensku. A mohu se jenom domýšlet, kudy by se můj život ubíral, kdybych se rozhodl pro poprávu Pavlovi V. Zde chci ještě doplnit, že druhý člověk, který mi velmi pomohl, byl Josefův kamarád Fedor Gál, tehdy žijící v Bratislavě. Domluvil jsem si s ním zkusku v roce 1987 v jeho bytě, který byl zarovnaný knihami. Chtěl jsem si půjčit několik knih, především zprávy Zemskému klubu. Všechno měl. I když pro jednu musel sáhnout pod postel, i tam měl klíč. Řekl mi něco, co tehdy platilo pro něj, pro Josefa, a později i pro mě a samozřejmě pro další. Byly doby, kdy jsem měl co číst. Dnes mám problém, kdy to číst. Druhá vzpomínka, jak mě Josef ovlivnil, se týká jeho zaujetí pro mezioborový a systémový přístup, to už tady mnohokrát padlo. Fascinovalo mě už tehdy, že vystudovaný strojní inženýr se postupně stal jedním z nejuznávanějších odborníků na problematiku životního prostředí. Následující citát asi znáte a také autora poznáte, takže se omlouvám, někteří už to znáte až notoricky, ale já tím zhrnu tu svou druhou zmínku. Já jsem šel záměrně tam, kde problémy životního prostředí a lidstva je možné spojovat zejména v sociální oblasti. To není otázka přírodovědná, přírodní věda nám poskytuje základní informace o tom, jak funguje příroda. Technika umožňuje hledat technická řešení, ale klíč k tomu je v sociálních vědách. Počínaje filozofii přes psychologii, sociologii. Propojení sociálních, technických a přírodních věd je prostě nevyhnutelné, protože to nutí lidi uvažovat souvislosti. Konec citátu. To má někdy svá úskalí. Hledání komplexního řešení občas znamenalo kompromisní řešení, které bylo těžko stravitelné pro obě strany sporu. Vzpomínám si, jak si jednou postěžoval na jistou frustraci, když se snažil jako federální minister životního prostředí usmířit maďarskou, československou, respektive slovenskou stranu sporu ohledně výstavby vodního díla Gabčíkova nad Mároš na Dunaj. To se budu citovat Josefa. Kdybych mohl, teda nepřesně, cituji jenom z paměti nepřesně, ale myslím, že ten smysl sedí. Kdybych mohl pěstí do stolu a postavil se na jednu stranu, tak ta moje strana mě bude milovat a ta druhá nesnášet. Jenže si připadám spíše jako rozhodčí v ringu. Stojím mezi dvěma boxery, občas chytám nějakou ránu z té či oné strany a oba přitom mají pocit, že bych mohl být víc na její straně. Třetí vzpomínka se týká ztráty anonymity, třetí a poslední vzpomínka se týká ztráty anonymity, která jde ruku v ruce s významnou politickou angažovaností a funkcí. Na podzim 1994 jsme byli s manželkou Elenou na setkání účastníků Eisenhowera stipendia v 3B. Byli tam i Josef sebou. Po setkání jsme si společně ještě vyšli na půldenní vycházku do Chřibu a poté si Eva s Josefem prohlíželi v místní pokutku keramii. Prodavice na Josefa neustále zkoumavě dívala, pak ji nahlas povídala. Odkud já vás jenom znám? Všichni jsme jen pokrčili ramen. Před obchodem nám Josef děkoval, že jsme ji neprozradili. Zmínil, že jistá ztráta anonymity a soukromí byla jednou z největších nevýhod, chcete-li obětí jeho politické angažovanosti a ministerské funkce.
Můžeme jenom spekulovat, jak by se život Josefa a Josefy Petry vyvíjeli, kdyby oba byli téměř před 30 lety nezahynuli ve slovenských horách. Můžeme spekulovat či snít, do jaké míry a jak by Josef ovlivnil českou politiku a české i slovenské environmentální hnutí. Tak se aspoň můžeme snažit navazovat na jeho odkaz a rozvíjet. Děkuji za pozornost. Ale srdečně děkujeme. Já jen dodám tu poznámku. My jsme měli s profesorem Humou příležitost několik let přednášet na katedře docenta Nováčka na Univerzitě Palackého v Olomouci. A musíme říct, že teda Pavel byl takovým věrným nositelem těch ideí i jako pedagog, vědec a osobnost, která přispěla výrazně k rozvoji rozvojových studií. Jednu poznámku, že Pavel byl takým následovníkem Josefovým k organizování těch pamětných studentských velkých konferencí. Ano, ano. Které přeměstnili do Olomouce a několikrát se podařilo zopakovat trojroční průběžný interval. A pak došla pára. Tak ještě jednou děkujeme. A teraz prejdeme do slovenčiny nebo další rečníky. Do Slovenska. Musím poznamenat, že člověk, který teraz bude hovorit, těž má něco společného s tím programem, který jsem změnil, bylo bezřejmě tím programem. Doktor Mesík nějakou dobu působil těž v rámci toho programu. Ale on mal velmi autentickou zkušenost s kontaktou s ministrom Varuškou, že pracoval v instituci. A tak je nespožádané, aby nám vzpomenul něco, co bylo pro něho významné, hlediska kontaktu. Podpory hrajeme si vyžívatě a měli tak těla hodně na nich. Máš tak veľa? Dobrý, máš tak veľa. A mám celý referát, to je pravdý. Na Josefa som si za tých uplynulých 30 rokov veľakrát spomenul. Napríklad v časoch, keď som sa vyskytoval v Afrike na miestach, ktorými on kedysi putoval, ale to je len taká osobná spomienka. Ja by som rád prečítal, možno je to trošku dlhšie ako 5 minút, ospravedlňujem sa, príspevok, ktorý som napísal do takéhoto zborníku, ktorý sa volá Maximum možného, 25 rokov samostatnej českej a slovenskej zahraničnej politiky. Môj príspevok sa volá Spokojných provincií, česká, slovenská alebo slovenská a česká zahraničná politika po roku 89. Lamentujem tam nad tým, aký sme provinční. A spomínam, že nezáujem o veľký svet máme v rodnom liste, ale medzi týmito malými ľuďmi vo veľkom svete boli dve výnimky. A jedna z nich vám chcem prečítať, čo som napísal. Veďme ako táto naša slovenská a česká oddanosť kultúre jazdenia na čierno a malosti, občas sa pretvarujúco i za pokoru, ale to by nemalo pozorného pozorovateľa zmiasť, je prekvapujúce, že počas ponovembrového vývoja sa zjavili aj politicky relevantné osobnosti, jedna veľkolepá a druhá bizárna, ktoré prekročili náš malý domáci rámec. Vizionár úcty k životu, ktorý chcel zmeniť OSN. To vyčnievajúcou postavou, ktorá mohla v dejinách zahraničnej politiky po novembrového Československa zohrať výnimočnú postavu európskeho alebo globálneho formátu, bol Josef Vavroušek. Hoci bol Josef etnicky Čech, kultúrne bol Čechoslovák a preto mu patrí miesto v tejto eseji napriek tomu, že je viac zameraná na Slovensko a Slovákov. Josef Vavroušek bol vizionár, ktorého horizonty siahali ďaleko za úzky rámec svojej doby a strednej Európy. Na formovanie jeho poznania a postojov mala zásadný vplyv expedícia československých českých študentov do Lambaréne, inšpirovaná humanistickým posolstvom úcty k životu druhého veľkého Alberta 20. storočia Alberta Schweitzera.
V rámci expedície Lambarene Jozef a jeho druhovia prešli od januára do septembra 68 naprieč Afrikou od Egypta cez Sudán, Etiópiu, Keniu až po Viktorine vodopády a nazad cez Kongo a Sáru. Do rodného Československa sa vrátili niekoľko dní po vpáde ruských tankov. Vďaka precestovaniu Afriky Jozef chápal, čo je to skutočná chudoba, aj to, že svet to nie je len Európa a jej civilizácia a blahobyt, ale oveľa väčšia a rôznorodejšie spoločenstvo ľudí a prírody. Keď sa do Afriky už ako federálny minister životného prostredia v roku 1991 vrátil, videl na vlastné oči, kam sa za necelé štvrťstoročie políska ľudstva posunula. A to, čo videl, nebolo nič upokojujúce. Ako koncepčne uvažujúci človek so širokým prehľadom a s ďalekým nadhľadom a tiež s odvahou a s rešpektom občianskej spoločnosti stál Vavrovšek od samého začiatku v najúžšom jadre občianskeho fóra hlavnej revolučnej sily novembra 89. Na jar 1990 legislatívne pripravil vznik Federálneho výboru pre životné prostredie a v júni 1990 sa stal jeho predsedom a ministrom československej vlády. Už v júni 1991, rok po nástupe na vládny post, organizuje Vavrovšek na zámku v Dobříši prvú paneurópsku konferenciu ministrov životného prostredia. Každý z čitateľov tejto publikácie zrejme zažil alebo zažije množstvo medzinárodných konferencií a tak začínať úvahou o zahranično-politickom význame osobnosti tým, že v úvodovkách inicioval a organizoval konferenciu, neznie veľmi presvedčivo. Treba si však uvedomiť, že organizovanie konferencie s akcentom na jedinú spoločnú Európu nebolo v tej dobe ešte vôbec samozrejmosťou. Jedným z jej zmyslov bolo prepojenie ešte donedávna nepriateľských a navzájom do značnej miery izolovaných krajín Európskeho západu a východu. Zhodou okolností napríklad práve v deň otvorenia konferencie 21. júna 1991 odišiel z územia Československa posledný transport ruských okupačných vojsk, vracajúcich sa do vtedy ešte existujúceho Sovietskeho zväzu. Konferencia sa stala základom dodnes pokračujúceho formátu celoeurópskych konferencií ministrov životného prostredia a významným spôsobom akcelerovala mnohé programy smerujúce k zlepšeniu monitorovania stavu prostredia v Európe i k jeho praktickému zlepšovaniu. S odstupom štvrťstoročia sa javí ako z iného sveta skutočnosť, že jedna časť programu bola venovaná diskusii ministrov a vysokých úradníkov s filozofmi o ľudských hodnotách zlučiteľných s trvalo udržateľným rozvojom. V roku 2017, keď vyšla táto knižočka, publikácia, už môžeme bez škrupulí hovoriť o hodnotách potrebných na samotné prežitie civilizácie a možno ľudského druhu. Práve v tomto sa úsilie Jozefa Vavrovška ukázalo ako príliš vizionárske, predčasné a zásadné. Po rok neskôr, v júni 92, viedol Jozef Vavrovšek československú delegáciu na samite Zeme v Rio de Janeiro. Samit Zeme bol do tých čias najväčším stretnutím hlav štátov v dejinách. Československú delegáciu mal prirodzene viesť prezident Václav Havel. Irónia dejín však chcela, že sa summit prekrýval s parlamentnými voľbami 5. a 6. júna 92, s voľbami, ktoré odštartovali proces rozpadu Československa. Václav Havel, charizmatická osobnosť svetového formátu, ktorú by si prinajmenšom zo slušnosti vypočuli štátnici veľkého sveta, tak zostal doma riešiť naliehavé v úvodzovkách problémy 10 miliónov Čechov a 5 miliónov Slovákov. Napriek tristnej situácii doma však Jozef Vavrovšek nešiel do Ria nepripravený ani rezignovaný. Práve naopak, ako hlava československej delegácie predniesol na plenárnom zasadnutí samitu trúfalý návrh na reformu Organizácie spojených národov. Trúfali jednak svojim obsahom, jednak preto, že názory a návrhy malých krajín sú spravidla to posledné, na čo sú predstavitelia mocnosti zvedaví. Jozef si toho bol samozrejme vedomý lepší ako mnohí iní, ale neodradilo ho to. Možno práve vtedy sa mýtus proti všem prejavil vo svojej pozitívnej podobe. A ešte posledný malý odstavček z tejto, pokračuje to popisom toho, čo sa dialo v Riu a o čom bol ten Jozefov návrh. Aj pod tlakom krvavého rozpadu Jugoslávie Vavrovšek prorocky varoval pred hrozbou prepadu spoločnosti do chaosu a apeloval, že treba konať rýchle. Nemieli bychom čekať na divoký prúd událostí. Je v zájmu celé planety vytvoriť globálny institucionálny rámec, ktorý by mohol pomôcť nově vznikajúcim demokracím prekonať obtížné vyrovnávanie sa s dedičstvím totalitných režimov. Takový institucionálnym rámcem by mohla byť práve byť nově prebudovaná Organizácia spojených národov. Musíme proto rýchle zmeniť systém OSN. Týmto by som chcel skončiť svoj príspevok a len keď si predstavíme, že o tom on hovoril v roku 92 a
celú sériu zlyhaní globálnych inštitúcií OSN cez klimatické jednania, procesy po súčasnú vojnu v Ukrajine a po to, ako sa OSN ukazuje ako úplne impotentná, v podstate zbytočná inštitúcia, diskusný klub. No, v tomto svetle sa tie slova ukazujú ešte prorockejšie. Ďakujem za pozornosť. Děkujeme velmi pěkně. Těšíme se, ale máš tam, že jsi stihol náš program. Pravděpodobně pan profesor Moldan je... Tak ne, já si dovolím jenom tímto omluvit pana profesora Moldana, který si nepřečetl dostatečně pozorně program a myslel si, že to je zvíjí. Yeah. Takže dneska on má nějaký rodinný program, doprovází dceru na letiště zrovna, takže se omlouvá, bude když tak zítra, se s ním ještě domluvíme. Takže... Místo župana, Stelčína, ale profesor Moldan. Dobře. Takže se dostáváme k poslednímu příspěvku toho dnešního dopoledního programu. Vypadá to časově celkem příznivě. A já jen avizovat to, že tím posledním příspěvkem je příspěvek od pana profesora Pavla Kováře. Profesor Kovář je biolog, ekolog, člověk, který působí na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy. A on má také slovní vzpomínku a tak si dovolím požádat paní Kudrovou, aby prezentovala tento příspěvek. Tak dobrý den, děkuji za tuto příležitost. Já jsem vlastně vlastní vzpomínku nesepsala z různých důvodů, a tak jsem ráda, že mám aspoň možnost přednést příspěvek Pavla Kováře. A jenom chci říct takovou drobnost, o čemž ten příspěvek teda taky svědčí, že Josef vlastně vždycky dával najevo lidem kolem sebe, že jsou to jako jeho lidi a že se o ně nějakým způsobem jakoby postará. Vím, že když se zakládala společnost pro trvalý udržitelný život, tak dělal nějaký pořad a prostě bylo jasné, že zakládající členové potom, když on předpokládal samozřejmě, že dojde k nějaké změně, že se zase vrátí na to politické výsluní, tak že přibere do té party lidi, kteří můžou uskutečňovat ty změny. A takhle se choval ne, prostě ke všem, takže já přečtu, co vlastně Pavel Kovář tady napsal. S Josefem jsem se seznámil na pražské konferenci s tématy životního prostředí ve velkém městě v roce 1988. Jednalo se o dvě časově spjaté akce. Nejprve to byl seminář Institutu Národního výboru hlavního města Prahy s názvem Realizace generelu životního prostředí v Praze. A to bylo 21. listopadu 88, po kterém následovala třídenní konference Mládež a životní prostředí Prahy. Čepava Vrouček přednesl svůj příspěvek ekologické problémy Prahy v širších souvislostech 23.11. dopoledne a já ten svůj krajně ekologické koncepce současnosti aplikované v ekologii velkoměsta v rámci téhož bloku. Vyhledal mě pak v kuloárech a živě jsme si podiskutovali. Překulil jsem listopad 89, Josef se stal federálním ministerstvem na FVŽP a já členem jeho expertního týmu. Při našich setkáních jsem se mu svěřil s bídou, která v oboru krajinné ekologie zbyla z nedávných let po vymístění Ústavu krajinné ekologie ČSAV z Prahy do komunisty zřízeného akademického centra v Českých Budějovicích. A nastínil mu svou představu, jak podpořit alespoň ty zbylé z mladší či střední generace, kteří si ještě udrželi motivaci něco pro tuhle sféru podnikat. Josef dobře odhadl, jak důležité bude, abychom se co nejdříve včlenili do významnějších mezinárodních aktivit ve sféře ekologického výzkumu,
Ostatně rozmlouváme o tom spolu v interview publikovaném ještě za jeho života v života časopisecky a s odstupem také knižně. Je to publikace Pavel Kovář Klíčová slova, která vyšla v roce 89 a potom v roce 2007. Byl první, kdo mi, a nejen mě, v revitalizačních oborových snahách po politické změně v roce 89 významně pomohl. V době, kdy ve vědě na nic nebyly peníze, jsem se bez byrokratických složitostí stal vyslancem na Světový kongres Mezinárodní asociace pro ekologii krajiny v Otavě v roce 91, a pod která proběhla pod garancí Vavrouškova federálního úřadu. Za předchozího režimu jsme se coby nečlenové KSČ na západ dostávali minimálně. Byl to začátek cesty vedoucí k založení nové vědecké společnosti a zároveň národní větvy IALE. Jale, ano. Jinak České společnosti pro, nebo Československé společnosti pro ekologii krajiny v roce 1999. Nedlouho poté, když se Akademie věd zlikvidovala vlastní oborový institucionální stánek Ústavu krajinné ekologie, se ukázalo, jak užitečný byl vznik JALE.cz, jež alespoň z části patřičný výzkum v napojení na mezinárodní komunitu realizovala a dodnes združuje rozloučené tuzemské badatele v oboru napříč institucemi. Josef Vavroušek, co by protagonista tématu lidských hodnot, celospolečenském provozu, například organizací veřejných a konferencí typu lidské hodnoty a trvalý udržitelný způsob života, jako byla v Olomouci v roce 1993, mě také přivedl k obecné etice, jak ve vědě, tak přístupu v přírodě. Na tuto obsáhlou agendu tady není prostor, ale zmiňme v daném kontextu jen fakt. Aktuální doba ukazuje, jak moc Josefova osobnost v dnešním veřejném životě chybí. Těm, jimž se v proudu kreativního žití podařilo zestárnout, se možná vybaví Vavrouškovo přikázání. Nahoru výtahem můžeš, ale dolů choď pěšky. Myslím, že to je pěkný závěr, protože téma lidských hodnot Vavroušek prosazoval a bylo to takovým jakoby motorem dalšího vývoje, minimálně v oblasti třeba vzdělávání. Děkujeme za prezentovaný příspěvek od profesora Kokoře. A vlastně ten první blok máme téměř ukončen. Takže padne tam diskuze, to může být diskuze, může být diskuze, ještě je čas. Máme možnost teda ještě doplnit tu pětici nějakým osobním postřehem, zkušeností, může to být tak emočně, to napadá, nebo velmi nemáhle. Takže máme ještě příležitost dostat. Ještě dál ty gery ho znali, jo? Třeba tady Martin Dýha určitě, kdyby on být tak. No, ale Martin měl příležitost, že by se měl být, no, ale taky. Ale Martin, máš tak velmi rádi si vyslechnout. Dovolte mi navázat na některé předřečníky, kteří zdůraznili tu jeho schopnost abstraktního myšlení a globálních souvislostí a přenést se naopak do jednoho zážitku s ním, kdy bylo vidět, že on je i velmi zainteresován na detaily. My jsme takhle, náš pan ministr Bordán, já jsem teda byl jeho náměstek v době, nerad lítal. A nejmalo taky, nerad lítá. A Pepa Vavroušek naopak využil každou příležitost, když se mohl vznést nad české území. A já jako územní plánovač jsem hrozně rád zastupoval Moldána nebo Dejmala ve funkci náměstka, protože pro územního plánovače vznášet se dokoleníkem 300 metrů nad zemí je úžasná věc. Ano. A vidět tu Českou republiku a to území, na kterém se odehrávala naše práce, když jsem pak pracoval Terplán z výšky i s jeho vadami, které byly často skrytý od komunikací, to bylo úžasné. A jednou jsme letěli s Mariánem Čalkou, tedy všem generálním premiérem,
a s Pepíkem Vrouškem na Ostravsku. Tam byly samozřejmě, to byl druhý největší problémový region České republiky z hlediska stavu životního prostředí. Letělo se vrtulníkem a nějaká dobrá duše přišla na nápad, že aby nás nemuseli vozit potom auty do Třince, kde se konalo jednání. Takže přistaneme na hřišti tehdejšího třineckého fotbalového klubu, které bylo umístěné těsně vedle Třinecké železárny. Důsledkem toho bylo, že ten vrtulník zvedl prach z Třinecké železárny a chvíli jsme se vzdali v atmosféře, která byla jako na Venuši. Když oranžový prostě prostředí, kde nebylo nic vidět a kde jenom létaly utržené střechy kiosků, odpustů a záchodů, protože ten vrtulník to všechno urval. A pak jsme se dostali na nějakou posovací baterii, kde nás spálili podrážky a první Vavroušek nás tam vyvláčel prostě všechny s tím čalkou. Když prostě bylo jasný, že s tím, že se něco bude muset dělat, že to životní prostředí na tom Ostravsku skutečně si zasluhuje úplně řádovou změnu ekonomického profilu Ostravska, tak přišla věc na to, do jaký míry je reálný rušit ty hudní a s tím spojený boxovací provozy. A Pepi Vodolček se najednou zeptal, a kolik lidí tady vlastně pracuje v tomhletom oboru. A ten dobrý muž, který tam byl za tehdejší severomoravský KDV, to neuměl říct. A říkal něco, že to budou určitě tisíce lidí. Pak ho opravil někdo z těch podcových baterií, že jich tam pár desítek teda. Ale že samozřejmě v tom hudním promyslu je jich potom daleko víc těch navazujících provodech. A Pepík se zeptal, a co budou ty lidi dělat? Jaký máte úmysly s tím převést teda tuto ekonomickou základnu na něco jiného a přitom i ty lidi přizpůsobit těm novým pracovním příležitostem? A mě v tu chvíli došlo, jak on opravdu myslí daleko širší po výsledcech, než jenom to životní prostředí, ale že myslel i na ty sociální aspekty. To je. No a druhá zkušenost mojí rodiny s ním je, že to on byl horolezec a moje žena je sportovní lékařka, takže naše rodina se s ním seznámila dřív přes moji ženu, než já. A protože ona je expert na úrazy a uvrzdy horolezců, vodáků a takové věci. A s tím přišla poprvé taky s Pepíkem do styku. A když byla konference v Riu, tak on nezapomněl poslat i jí pohled z konference, podepsaný všema účastníkama, který v tu chvíli byli dostupní asi kolem stolu. Takže tu já uchovávám za sklem knihovny jako relikvii a vzpomínku na Pepíka Vrouška. Poslední byla tady zmínka o těch třenicích kompetenčních mezi federálním a českým ministerstvem životního prostředí. Já chci říct, že Pepík Vroušek nikdy neměl problém, když nevycházel třeba s Vaškem Mezříckým jako právníkem, který si naopak velmi potrpěl na lepou subordinaci a takový ty formální záležitosti styků mezi federálníma a českými orgánama, tak chyba Vrůšek to klidně přeskočil, když se nedomluvil s Vodánem nebo s Mezříckým. Tak za tebe. Tak jsem bych domluvil se Sláťou Lučakem, který byl výborný právník náš. A nebo se mnou šlo o věci. A v tom smyslu třeba jsme právě absolvovali i tu návštěvu dnešního Karla III. Tvernička, když se mu podařilo se zbláznit ho, aby přiletěl vlastně tryskáčem na vojenské letiště v Žabci a přivezl ho pak autem na jezeří, jako jsme s ním mohli vypatrovat problémy přeměny severočeského těžebního regionu. A to je všechno, co já jsem chtěl přizmět.
to bych slovil ty generále Štěpa Říhy, který byl viceministr životního prostředí a člověk, který měl bohaté zkušenosti, pracovní zkušenosti v tom Baleruška, Martina Díkeme. Máme ještě pan profesor? Já mám v tom lesku vystoupení, ale něco, co mě opět. Nebo jestli chcete teď kolo, tak aspoň, jo, to je možný. Tak se můžeme, jo, můžete teď tím pádem. Máme v podstatě... Tím jako ušetříme a budeme mít víc času jako čáledné. Nám to bylo dost napjatý ohledně oběda, tak, takže to bude dobrý. Jistě, pane profesore, to bude dobrý. My jsme původně s Pavlem uvažovali zařadit, ale Pavel říká, ale pan profesor musí mít... Já už vládám, vyčerpávání. Ne, to rozhodně vyčerpává, nechci. Tak jsme dali potom jako já speciálně. Sám jsem dostatečně vyčerpaný, takže já zjistím. Dobře, já prostě ujdu pár kilometrů, ale stát nevydrží. Jo, to se je vybrat. Ale začnu napřed teda tím osobním, jako co se chtěl říct teda v tomhletom bloku. Takže já vlastně dřív, než jsem znal Josefa Vavrouška, tak jsem znal jeho budoucí ženu, jo. Tehdy Evu Nočouchovou. Mm-hmm. To jméno měla po horolezci účastníků expedice v Peru, kteří tragicky zahynuli v Peru. Od roku 73 jsem byl v Tesle Olešovice, 15 let jsem byl v podniku. Tedy, že? A tam jsem se setkal tedy s Evou Nočouchovou, která říkala, že jsem bratr bez U. Mm-hmm. A takhle jsme se znali skoro 10 let. Teprve potom jsem se seznámil s Josefem a dovídal jsem se o něm vlastně, jsem ani nevěděl, že byla expedice Lambaren. Oba dva jsme končili vysokou školu ve stejném roce, akorát, že on teda techniku a já ekonomickou školu. A takže jsme se v té době vůbec samozřejmě neznali. A potom v těch letech normalizačních, tady bylo vzpomenuto jeho angažování kolem roku 68-69, tak v době, kdy on se angažoval na téhle frontě, začal se angažovat na téhle frontě, tak já jsem, nebo Václav Klaus s námi zakládal klub mladých ekonomů, takže já jsem se jako kdyby ekonomocítil na té protivné straně. Ale to nic neměnilo na tom, že když jsme se potom sešli, setkali tedy někdy kolem roku 82-83 s Pepou, tak on v té době už byl v tom ústavu pro řízení ekonomiky technického rozvoje v Lopatecké ulici tam Podolí. Kousek dál jsme vodili dceru do jeslí kdysi. Tak on prostě přišel s nápadem, že mě může zadat, měl tam asi byl vedoucí oddělení, tak mohl zadat nějakou dohodu pro vedení práce asi tak. Že bych popsal, jak vypadá plánování podniku, ale myslel to tak, jako už myslel tehdy tak systémově. A skutečně to byla úžasná idea, pochopit systém centrálního plánování z dola, do podniku, které nižší úrovně. No a současně při jeho způsobu jednání bylo to, že mě rovnou řekl, můžeš si psát, co chceš. To bylo zadání. A já jsem byl podobně naivní jako on, takže jsem to dokonce napsal do předmluvy. Že jsem dostal tuto plnou svobodu. Jo? A popisoval jsem tedy ty plánovací hry, jak fungují. A on se s tím ale nespokojil. A svému šéfovi to narovnil tedy publikování. Takže dokud to nebylo publikování, tak ho to netrápilo. Jestli se vydali někde 4 tisíce za dohodu pro vedení práce, ho netrápilo. Ale publikování mě ho zajímalo, takže zkrátím to, vznikly kolem toho kontroverze, jak u něj, tak potom u něj v podniku taky. Ale ukázalo se, že v obou těch případech se zachovalo jako charakterní člověk s pevnou páteří, stál si za svým, nedělal z toho žádný, takže problémy měli spíš ti šéfové, než my dva, tedy, abych tak řekl. No a díky tomu se potom stalo, že ta studie nějak polovala. Nebyl to vlastně samý stát, protože to bylo, jo, bylo to oficiálně. Já jsem to nešířil, tak taky někdo pro následoval. Nicméně potom, když došlo k té kosové voze, tak už jsem byl potom ve skupince těch
4 ekonomů, kteří tam zastupovalo bez ekonomickou. A tam se ukázalo, že nejsem na té protivné straně. Protože ti 3 pracovali v Akademii věd, 2 v Akademii věd, 1 v Ústředí banky, Klaus. A já jsem byl podniku, takže já jsem zase hodnotil tu situaci z té praxe. A tam jsem vlastně podstatou toho příspěvku bylo to, že to je jenom hra na používání ekonomických nástrojů v ochraně životního prostředí, že to je přendávání peněz jedné kapsy do druhé a že to vlastně je absolutně neúčinné. Tak tím si jenom říct, že to, že jsme se dostali k tomu, dostal jsem se k tomu Josefovi a k ekologii, tak to. No a potom, když skončil v politice, tak tady byla řeč, že se začal angažovat v té občanské společnosti, ale také nastoupil na fakultu sociálních věd. Takže asi půl druhého roku jsme byli kolegové ve vedení fakulty. Profesor Petru se ho tam pozval, protože ten byl také jako sociolog té Kosovy, že tak ho znal. Já jsem byl prodekan pro vědu a on byl prodekan pro rozvoj. Taky si kladu otázku, jak by vypadala fakulta, kdyby Josef žil, protože upřímně řečeno, já budu pak mluvit o té ceně, to je Pavel Růžka, kterou jsem připravil a založili jsme a trvá už 28 let, teď probíhá 28. ročník. Tak na druhé straně se tam nepodařilo vybudovat žádný pracoviště, který by se tomu věnovalo. Takže na ekonomickém institutu, kde jsem byl členem, byl takový pokus, skupina těch, kdo se zabývali ekologickou ekonomií na VŠ, tak na Národohospodářské fakultě nemohla vydržet. Tam se to rýsovalo už způsobem, že tam byli nepřijatelní. Ale bohužel i u nás profesor Mejstřík, dej mu pánu věčnou slávu, taky byl proti tomu, takže se to ani u nás neuchytilo. A sice Martin Potůček, který po mně převzal potom tu cenu, tak zakládal veřejnou politiku, ale ani tam se teda vlastně ta ochrana životního prostředí nějak neuchytila. Takže vlastně z tohoto hlediska rozhodně prodekan pro rozvoj Josef Vavroušek by tohle to nedopustil. Jako, takže to si vyčítám jako jisté selhání. Zkrátka, ještě snad poslední věc, že v té době, kdy jsme byli kolegové v tom vedení, tak jsem taky byl v Křesťanské akademii Tomáše Halíka, měl jsem na starosti sekci politologicko-ekonomickou. A to patřilo samozřejmě do téhle sféry, takže jsem ho pozval na besedu do Emauského kláštera. A on tam přišel a když prostě měl tu svoji přednášku, tak nemohla nevzniknout otázka, jestli je věřící člověk. A on odpověděl zajímavým způsobem, řekl, že upřímně vyznává, že dar víry mu nebyl dán, ale říkal to jako spíš politování. Ale způsob, co tam předváděl, bylo spíše jako, že byl osvícen Duchem Svatým, protože v podstatě předběhl sociální tuhle tu ekologickou encykliku papeže Františka. Já jsem měl proto v té době jakési vysvětlení, protože jsem se znal nějakou dobu už předtím, když mluvil třeba o tom horolezectví, tak sám jsem se podivoval, kde bere pořád tu odvahu riskovat vlastní život. Na Pamíru málem přišel o život, jeho kamarád zahynul tam, on měl zlomenou lopatku a tak dále. A já se trochu zberchal, už zase spěchal do Tatry, tak mu říkám, co blázní, co tam hledáš vlastně. A jeho odpověď byla taková, že řekl, že když se člověk z vynaložením všech těch sil vyškrábe na ten vrchol těch velehor, takže vlastně je osloven tím majestátem té přírody tak, že má něco jako mystický zážitek. Takže řekl bych, že u něho to bylo jako vnímání Boha tady přes tyto věmy. Tak to je tolik jenom k tomu jeho rozměru, který vlastně já ale vnímám pořád jako problém a možná, že i v tomto směru by mohl udělat v tom krok jakémusi smíru a spolupráci, že ty světy vědy a náboženství jsou odděleny a jako kdyby jeden nepotřeboval druhého, takže je to oboustranné provinění. Mezi křesťany se setkávám také s tím, že zelení jsou vnímáni spíše jako pořád ještě nadávka, bez ohledu na tu encyklíku. A ve světě vědy zase přes veškeré selhání nepřevládne názor, že my lidé na to nemáme, že bez pomoci zvůry to nezvládneme. Takže je to oboustranné nedorozumění. A teď k tomu teda té vlastní přednášce
to téma, který jsem si zvolil, kolega Jira použil termín holistický způsob uvažování, tak já jsem to počištil. Takže celostní, to bylo pro mě typické. A už tady říkal kolega Nováček to překvapení, jak se stalo, že strojní inženýr v době, kdy existoval na nejvíc číslicové řízení obrátnicích strojů, no. Jak se stalo, že prostě měl najednou ten celostní pohled, že to vnímal ne v té souvislosti všech přírodních věd, ale ještě v těch společenských. Vlastně na té Kosově hoře se představili dva mladí muži, z nich se pak vyklubali dva ministři životního prostředí. A myslím si, že po nich, ačkoliv při veškerém respektu ke všem dalším ministrům životního prostředí, nikdo nebyl lépe připraven na tu politickou funkci než ti dva. A z těch dvou zase ještě bych řekl, že Bezdvý Moldan byl v té samotné přírodovědě fundovanější než Josef, ale neměl tuhle tu vizi, co s tím přesahem do těch společenských věd. Takže to byla přednost toho Josefa jako vizionáře. Takže celostní pohled a celostní uvažování se týkalo Josefova myšlení. Obecná teorie systému v té době byla vlastně už v těch 60. letech ve velkém rozvoji a považuji za jakousi záhadu, že za tu dobu, kdy se ten celkový systém stal daleko složitějším, než byl tehdy, tak jako kdyby ta disciplína byla někde ve stínu, nebo já aspoň vůbec nevím. Takže je to jakási krize i toho vědeckého světa, který nedokáže reagovat na tu rostoucí složitost toho světa tím, že by se tomu věnoval tak, jako má. A pravým opakem je to, že převládá fragmentarizace vědění. Rychle roste kosmos dílčích poznatků, já to tam teda z ekonomie především, nikdo už nemá na to, aby to usledoval. Nejen teda dílčí příspěvky, ale těch škol, jako je tolik, že prostě to nikdo nezvládá, ale celostní řešení už jenom ekonomického problému prostě nikdo nemá, takže když dojde k ekonomické krizi, tak ti jednotliví specialisté na to ochmíření té šesté nohy toho pavoučka prostě neumějí politikům absolutně nic poradit. A zůstává se u Keynesova řešení, a to je rostoucí státní zadlužení. To je řešení staré 90 let a nová syntéza nebyla udělána prostě. Takže je to krize, v mém případě teda ekonomii, ale to je vůbec celkový problém teda vědeckého poznání. Takže to celostní poznání, jak se už tady ukázalo tady v tom referátu na té Kosově hoře, který předvedl tam, je vlastně především nezbytné pro diagnózu té nemoci. Pro hledání všech příčin toho onemocnění, které vedou až k hodnotám a k tomu vlastně, kdo je to člověk, jaké má hodnoty. A jak je vlastně možné to, že ten, kdo stojí na vrcholu té evoluce, proto kdo není kreacionista, tak věří na evoluci, tak jak je možné, že ten, kdo stojí na vrcholu té evoluce, je najednou příčinou její zkázy a vlastně ohrožuje celou přírodu a sám sebe. Jak to? To je otázka, správně položená otázka implikuje také odpověď. Takže to měl on v sobě. Strategické myšlení, to zase je nutné k té terapii. A to on měl také v sobě. Prostě on se nespokojoval jenom s tím, že teda pozná ten problém, ale také zkusí navrhnout komplexní řešení toho problému a nejen ho navrhnout, ale současně se v něm také angažovat osobně. Tedy. Když ne v politice, tak ve vědě. Když to nejde v politice, tak v občanské společnosti. Ale prostě něco dělat. Jako. A tohle si myslím, bylo velké poselství, protože ne každý má to charisma, aby současně porozuměl té vědecké stránce toho problému a současně měl charisma na to vstoupit do té politiky, jednat s lidma, přesvědčit je pro tu záležitost a tak dále. Takže to byl prostě jaksi unikátním představitelem jak toho vědeckého světa, tak té politiky. Dnešním problémem toho světa je to, Petruse, který ho přijímal na fakultu, byl přední sociolog a jedna z jeho knih se týká
společností doby pozdní, pojmenování té společnosti doby pozdní, té, ve které žijeme. Kolem stovky termínů, společnost vědění, výkonnosti, blahobytu, konzumu a tak dále, 100 termínů jako, ale nevím, jestli se tam vyšel termín společnost dobrovolné srovnosti. Protože žijeme ve světě, který ovládá penězi. A to je vlastně ten největší problém. Všechny ty problémy v podstatě souvisí tady. Takže já jsem sice ekonom, ale stal jsem se takovým jaksi ekonomickým disidentem ve své vlastní disciplíně, jenom protože vidím, že to je věc, která se stává nebezpečnou. Pepův odkaz byl právě v tom, že promýšlel ty strategie i s vědomím toho hodnotového systému toho člověka, s pochopením o jeho problémy a s tím, že pokud se to nevyřeší v této sféře, tak vlastně není šance na to řešení. Pokud člověk nepochopí, kým, čím je, co je ho udělen tady na zemi a jak má zacházet s tím stvořeným světem, tak to nemá řešení prostě tento problém. Takže on byl politik, strateg, vizionář a člověk pokorný přitom. Jak je to s jeho odkazem? To je třetí klíčové slovo, které padlo to tady několikrát. Tak já zmíním jenom dvě roviny. Jedna je ta cena, kterou jsem navrhl hned krátce po jeho smrti, takže příští rok to bude 30 let, co byla vyhlášena ta cena. Tak na jedné straně bychom mohli upadnout do sebeuspokojení, protože těch přihlášených prací bakalářských, magisterských, doktorandských bude už na 500 za tu dobu, nejen z univerzity, ale ze vysokých škol, nejen z republice, i ze Slovenska. Takže to je na první pohled, jako by to mohlo vypadat, že mohl být důvod ke spokojenosti. Je to taky jediná vnější prezentace Fakulty sociálních věd. Jinou nemáme. Ale na druhé straně, když hodnotím, jsem pořád ještě člen toho výboru, tak když hodnotím, jak to vypadá, tak nejde jenom o ten svět hodnot. Já jsem tomu dal vlastně podtitulek lidské hodnoty a problémy rozvoje civilizace, tak jak to odpovídalo tomu odkazu Josefa Vavrouška. Ale když se ty hodnoty těch lidí i v tom výboru nemají nic, co by je integrovalo, tak se to řeší hlasováním, jak jinak to může dopadnout. A tak se tam scházejí hlasy, které se projevují tím, že někteří by tam rádi protlačili svého koně. Cena, která se zvrhne tímto způsobem, se sama zničí, protože ztratí důvěryhodnost. Když se zjistí, že si to přidělují, že si tam rozdělejí ty ceny, si rozdělejí mezi svý lidi, že jo? Tak to je konec ceny. Že jo? Tak to je jedno riziko. Druhý riziko je to, že prostě je to z hlediska těch hodnot nevyrovnané. Tak stabilní přihlášky jsou z fakulty právnické, protože to je institucionalizm. Tam je katedra práva životního prostředí. A jak to tady zaznělo už včera, tak převládá pořád víra, že to zachrání nějaký právo životního prostředí. Současně tady bylo řečeno, že ty zákony, které ještě Vavrouček prosazoval, jsou velmi dobrý, ale současně nefungují. To znamená, že když se ti lidi tím právě neřídí, tak to nepomůže prostě. Sociologie má dva sankční systémy, právo a morálku. Když se lhává morálka, tak právo samo to nikdy nezachrání. Takže tam je vždycky oceněna nějaká práce z právnické fakulty, jistě je fundovaná, o tom není pochyb. To právo bytní je stále složitější. A stran, ale současně to prostě neřeší ten problém. Druhý problém je ekonomie, protože ta je vlastně zdrojem největších těch problémů. A tady musím vyznat, že prostě já sám jsem tam založil několik předmětů katedru institucionální ekonomie, ale ekologickou ekonomii jsem taky nezaložil. A když se hledal mezi těmi, byly tam stovka doktorandů, někteří to ani nedodělají, ale studují tedy. A když se hledal jeden jediný, který by byl ochoten odejít na pracoviště kdysi profesorky Librové do Brna, aby učil ekologickou ekonomii, tak se nenašel ani jeden. Když jsme vydávali teď před dvěma lety tu takové bilancování té ceny, kde jsou všechny ty vítězné ceny, přehled těch cen, tak jsem požádal jednoho, kromě těch recenzentů, kteří byli při tom první vydání, to byla profesorka Librová ještě a Bedřich Moldán, tak jsem požádal ještě o třetího, a to je nadějný náš student, ekonom, dneska už docent, myslím, možná i profesor,
Tak požádal jsem mu, aby byl jeden z těch recenzentů ve snaze ho do toho nějak vtáhnout. Takže napsal hezký posudek. Pokud o bývalého profesora, tak se zachoval neslušně, že jo? Ale napsal, že to je zajímavě provokující. Ale u toho to taky skončilo. Když potom se pokoušel Martin Potůček obmladit ten výbor, aby v tom skončili a předali to mladým, tak jsem navrhoval tohohle toho člověka, aby převzal tu moji roli tam. A jeho odpověď byla zatím ne. Takže ekonomie pracuje s diskontem času a považuji za paradox, že to varování před tou ohroženou budoucností, která není co bývala, dělají starci, kteří jsou za střední dobou dožití, a ti mladí, kteří jsou přesvědčeni, že mají ještě 40-50 let do střední doby dožití, tak mají pocit, že mají dost času. Takže v tom vidím ten problém. My se staráme o to, já už mám 3 pravnuky, tak se starám o to, jaký bude svět pro tyto 3 pravnuky. Ale ti, kdo by se měli starat, kteří jsou ohroženi víc než my, protože nevíme dne ani hodiny, tak prostě ti ku podivu zatím mají dost času. Takže v tom vidím jako velký problém a v tom také se ukazuje, že ten Josef Havroušek teda vlastně předběhl nejen svou, ale i naši dobu. Poslední je ta rovina, která přesahuje fakultu. Vlastně jsem se k tomu problému dostal potom způsobem, který taky by nikdo nenaprogramoval. Dostal jsem se do Papežské akademie společenských věd. Byl jsem tam 10 let a jedna z těch konferencí předcházela rok před encyklikou Laudato Si. A Papež František udělal tu výjimku, že pozval členy Akademie přírodní věd a společenský věd dohromady, takže jsem tam mohl vyslechnout ty příspěvky. Tak já jenom opravdu uvedu jenom 3 osobnosti, které mě tam oslovili. Takhle, kdybych řekl, že ti, co vystupovali z těch přírodních věd, tak přinášeli všichni příznaky přicházející apokalypsy. V tom jejich oboru. Když řeknu jenom jeden případ, hinduista, který přišel s dlouhodobým modelem, protonistickým modelem namrzání a tání ledovců Himalají. Takže z toho vyplývalo z toho modelu, že zatím jsou v Indii, v Číně spokojení, že v letoku přichází víc vody, ale model prognozuje, že za 30-40 let tam nebudou žádné ledovce, tudíž najednou nebude ani ta voda a 1,5 miliardy lidí bude mít jako problém. Takže jestli mají problém spolu Čína s Indií už dneska, tak se dá čekat, že za 30 let budou mít daleko vážnější. Takže parta Dasgupta z Cambridge tam přišel s tím, že třeba vnímat přírodu jako kapitál, a kapitál se amortizuje, takže je třeba vyčíslovat amortizaci přírody, to vypadá na první pole úplně zvrhnile, že už teda ta ekonomika zachvátí do sebe tu přírodu, ale bohužel je to tak, peníze rozhodují ovšem, takže samozřejmě to vyčíslování té amortizace přírody je problematické, ale nějak existuje, takže například vyšlo počítat, jak se znehodnocuje půdní fond každým rokem. No, takže on to udělal jakési propočty a z nich vyplývalo, že ten takzvaný hrubý domácí produkt v podstatě je v části země koule záporný. Státy subsaharské Afriky, když se započítá ta amortizace té přírody, jsou vlastně se jdou dolů. No, tak to jenom uvádím jako, že to je prostě věc, která kdyby se zavedla i do těch makroekonomických statistik a vyčíslovala se, tak by byla tím varování. Protože jestliže v dnešní Evropě ten vyčíslovaný růst pohybuje kolem nuly nebo něco málo nad nulou, tak kdyby se započítala ta amortizace, tak i my jdeme dolů. Tak to byl Dasgupta. Jeffrey Sachs nějakou dobu zastupoval Spojené státy v těch Spojených národech, které bylo řečeno, tady neúčinná instituce. A tam přednesl příspěvek, který nejvíc odpovídal tomu systémovému přístupu. Bylo to impozantní, když skutečně se pokusil tam udělat nějakou prezentaci toho, co by na té globální úrovni mělo být všechno učiněno.
Akorát, že to nezanechalo žádnou odezvu ani žádnou diskuzi, protože jsem přednášel v době, kdy americký prezident blokoval všechny dohody klimatického typu, že jo? Takže vlastně on se v té době ještě neodvažoval, jak si vůči tomu, jakým způsobem vyjádřit. A výsledek byl ten, že to bylo vnímáno jako krásná utopie v podstatě. A poslední Josef Stiglitz, který je dokonce čestným doktorem v Karlově univerzity, nějakou dobu učil tady na CERGE a byl vlastně hlavním ekonomem Světové banky v těch 90. letech, tak to byl také ten důvod, proč jsme ho oceňovali, tak ten tam přišel se dvěma příspěvky. Za prvé, cena nerovnosti, vyšlo mu to jako kniha. Prostě ten systém rozděluje bohatství a příjmy a bohatství tak nerovnoměrný způsobem, že ta bohatá část populace plýtvá marnotratně a ta větší část té chudé popaloce v zápasu oholí život, ničí to životní prostředí. Takže ty nůžky, které se stále rozvíjí, tak sami o sobě jsou jedním z hlavních problémů na té globální úrovni. Jakým způsobem to řešit by znamenalo, jestliže sociální nauka církve přišla na té státní úrovni s myšlenkou sociálního vyrovnání, tak by muselo nastat globální sociální vyrovnání. To by znamenalo, že by muselo docházet přerozdělování toho výnosu té ekonomiky od těch bohatých zemí do toho třetího světa, ale tam se jeden z těch absolventů, někdejších studentů, je profesorem a zabývá se daňovými ráji a daňovými úniky. Teď měl nedávno profesorskou přednášku, úžasně zajímavou, ale ukázalo se, že prostě, když se jde do hloubky toho problému, tak se ukazuje, že největší překážkou toho, aby se s tím něco dělalo, jsou ty nejbohatší státy. Takže druhý moment, ještě závažnější, a tím skončím, to nebylo jeho vlastní výzkumný výsledek toho Stiglitze, ale upozornil na výsledky některých škol, těch školíček psychologie, biologie, ekonomie. Na několika univerzitách amerických se dělal výzkum motivací ke studiu různých teda oborů a ukázalo se, že studium ekonomie přitahuje sobečtější studenty než studenty. Když jde někdo dělat sociální práci, tak víš, že ne. Takže přitahuje to sobečtější uchazeče. Ale ještě daleko vážnější výsledek těch výzkumů je ten, že po studiu ekonomie jsou sobečtější, než když ho začali. Takže to, co o sobě ekonomie celou dobu tvrdí, že je value free, je fáma. To je fake news. Ve skutečnosti samým tím paradigmatem podporuje sobectví. A jestliže tedy ekonomie nemůže nevychovávat a vychovává špatně, tak je potřeba změna paradigmatu tak, aby vychovávala dobře. To už asi já nesím. Proto vlčok, tam řekl všechno to, co bylo asi potřebné na závěr. Takže děkujeme, bylo to vlastně ještě možná poslední věc, trošku, ne, že bych tady pokoušel se o nějakou evangelizaci, naopak, ale o povzbuzení. Tady padly otázky, jestli to vaše vystoupení bylo optimistické nebo pesimistické, no. Tak říkám, když člověk vyslechl ty parciální apokalypsy těch přírodovědců, tak co asi ten papež mohl do té encykliky napsat, jakože. Takže ta samozřejmě to reflektuje. Je to sice jenom nauka, ale vychází z poznatku těch věc, že jo. Tak tam je prostě na závěr konstatování, že každý člověk, který se s tím, jak byl obdarován, jaký jsou jeho hřivny, co dělá, kde se nachází, tak pokud se snaží v tomto směru pracovat, podle svého nejlepšího svědomí, tak nachází v tom hluboký smysl, i když ví, že tím nepřevrátí globální trendy. Takže bez ohledu na to, jestli je člověk věřící nebo není věřící, pokud pracuje nezištně v tomhletom oboru, tak nachází hluboký smysl svého počínání. A ještě poslední, to je trošku bonmot takový, poslední můj kurz byla etika a ekonomie, tak jsem
jednou tam studentům říká, že teoretický ekonom má jedinou možnost, totiž pokusit se prodávat svou neprodejnost. A jeden z těch studentů, který se mu odplesk očí, ale současně takovým sarkazmem říkal, no jo, ale jestli ji bude chtít někdo koupit. No, tak já se ještě vrátím k jednomu na závěr, jednomu klíčovému slovu, které jste použil. Evangelizace. Tak evangelizace je spojená s prezentací evangelia, což je dobrá zpráva. Takže kdybychom to mohli takhle nějakým způsobem ukončit, tak stále je tady nějaká dobrá zpráva, která přináší perspektiva možnosti řešení, přestože žijeme teda opravdu komplikovaném a složitém světě. Tak děkujeme, byla to velmi, velmi pětná a velká květina do té kytice. Tak si myslím, že to bylo to nejvhodnější, co jsme vlastně mohli improvizovaným způsobem udělat. Tak děkujeme všem, kteří jste přispěli do toho prvního bloku. Bylo to úžasné v tom smyslu, že se podařilo vlastně vytvořit tu velmi pestrou barevnou vidici, která nějakým způsobem přispěla k tomu studentské oslavě nedožitých 80. Diskuze už probíhala a na ní se přihlásil například tady pan... Mohli bychom to přesunout ještě do toho dalšího bloku, to můžeme ještě, protože budeme mít čas. My budeme mít diskuze, my jsme se asi dostali, že někam tam se nechceme dostat. Pan profesor totiž jako... udělal i to, co je i v dalším bloku a tam je potom počítáno na diskuzi, jestli bychom to... Takže to dovolíme přesunout do toho dalšího bloku, ještě pokud by to nějaký dotaz nebo nějaký komentář. Dobře, děkujeme, máme přestávku a budeme začínat podle programu, ano. Tak to, tím pádem, protože jsme improvizovali, tak ale necháme teda uvodit. Ať bych si mal predstavoval, že to formalizuje. Vázitko tuto nespomínají na chodu. Keby, já jenom si to zajímáš. Nie. Jako tečko a potom ještě i večer. No a aby to bylo vyvážené, tak teď máme českou moderátorku, pak bude slovenská moderátorka. Ano. Tak a já bych teda si dovolil představit paní doktorku Janu Dlouhou, která bude moderovat tuto část, takže bude udělovat slovo a podobně. Ale předtím bych ještě poprosil, kdyby řekla slovo ohledně toho udělení záštity od UNESCO, kterou jsme dostali na tuto konferenci. A za to jí strašně děkuji, protože to je její snaha a plus úspěšná. Ona tam je v tom jejich výboru Česko. Tak. Děkuji. Česká komise pro UNESCO opravdu udělila této akci záštitu, takže tím se můžeme pyšnit. Zároveň bychom měli nějakým způsobem reportovat. Je to jedna z mála záštit, které jsou udělené aktivitám na ochranu přírody. Většinou se to uděluje kulturním akcím nebo něčím takovému, takže to bylo jako s povděkem konstatováno, že Česká komise pro UNESCO se angažuje v této oblasti. Mám tu čest moderovat blok, který je věnován budoucnosti. Je to takové symbolické, ten minulý byl věnován spíše minulosti, teďka se přenášíme do budoucnosti. My jsme vlastně generace, která je
jakoby nasažená na skřipec mezi těmito časovými dimenzemi. To, co platilo, když jsme byli malí, tak dneska je úplně jinak, ale musím říct, že tím, že my jsme vyrůstali vlastně na těch myšlenkách a hodnotách Josefa Vavroučka, tak vlastně nepřipadáme si, že naše myšlení je úplně jakoby už nějaké zastaralé, protože prostě ty myšlení jsou stále aktuální a často i pokrokovější než to, co se děje kolem nás. Takže i to je velký vděk Josefovi Vavroučkovi. A první příspěvek přenese Pavel Nováček, vlastně vedoucí potřeby globálních a rozvojových studií. Nejsou vedoucí. Jo, děkuju. Jenom prosím, že potom, až bude tak zbývat 3 minuty, jak mě upozornil, nebo jak to je jedno, ale a když to, tak já na rozdíl od toho svého kratičkého příspěvku dopoledne, tak nebudu ten svůj příspěvek číst, když mám ho napsaný v podobě, ale vzal jsem si tahák PowerPointovou prezentaci a něco možná budu přeskakovat, u ničeho se zastavím, ale jenom takových pár poznámek. Jednak to udržitelná budoucnost už není co bývala, tak to je jedna modifikace citátu Paula Valéryho, francouzského eseisty. Budoucnost bohužel není již tím, čím bývala. A přeskočím to notoricky, znáte takovou tu první definici, ale nicméně neodpustím si zase, není to nic, na co bych přišel já a na to přijde každý, kdo si tu definici přečte pozorně, že pravděpodobně největším nedostatkem této i následujících definicí je, že se nepokouší definovat lidské potřeby, nebo že to vůbec není tak triviální, jak definovat lidské potřeby. A co jsou, řekněme, nějaké oprávněné a kde už se to mění nějaké tužby. Další taková poznámka dílčí k tomu mému příspěvku byly a jsou potíže s překladem do češtiny. Asi už je to překonáno po těch 35 nebo co, 38 letech, kdy vlastně poprvé se objevil Sustainable Development v angličtině. Pavel a další by mě možná ještě napověděli nějaký další, jaké možné názvy se objevovaly, že se to bude používat, se trvalý růst či rozvoj, trvalý udržitelný růst či rozvoj, trvalý udržitelný způsob života, trvalý udržitelný život a tak dál. Ale nicméně řekněme, že dneska se ustálilo udržitelný rozvoj, potom by se, který řekněme zahrnuje na rozdíl od růstu, by měl zahrnout kvalitativní složku. No, takže, ale myslím si, že je to něco, co stojí za zmínku. Další moje poznámka je, že když se bavíme o dlouhodobě udržitelném rozvoji, tak je asi dobrý si uvědomit, že se trvá věčně, a to ani dlouhodobě nebo trvalý udržitelný rozvoj, aspoň ne v tomto přirozeném světě. Citát od Andre Obrý, není žádný důvod pesimismu, pokud člověk neslyší důvody, které uvádí optimista. Že bych tady přicházel s nějakým velkým odhalením, ale víte, že lidský život, řekněme, že trvá, když se to vyvíjí poměrně dobře, 80 až 90 let. Instituce, například univerzity, třeba řekněme stovky let plus minus, živočišné rostlinné druhy několik milionů let, ale třeba veleštíři byly dominantně 180 milionů let. Slunce asi, víte, že máme slunce druhé či třetí generace od velkého třesku, takže 10 miliard let. No a máme, řekněme, pokud teda velký teorie velkého třesku je pravdivá nebo je skutečností, tak skoro 14 miliard let, ale já jsem tady dal takový podcast na Kazatele, kde vlastně dost často u nás je to jako překládáno marnost nad marnost, nic než marnost. Jo, takže mě upozornili kamarádi, že pravděpodobně přesnější překlad, který více vystihuje teda ten originál, když tak pan profesor Mačet mě opraví, ale že spíše je to pomývost. Jo, že jakoby pomývost, samá pomývost, ale což už není tak devastující, jako to marnost nad marnost, nic než marnost z hlediska teda našeho lidského života tady na Zemi. Nicméně člověk dokáže velké věci a také dokáže spolupůsobit s tím, že něco pomíjí, a to i co se týče, já nevím, biosféry, velkých ekosystémů a tak dále.
kolega geograf Hínek Adámek, ne z Olomouce, ale pracoval pro National Geographic, tak kdysi napsal pěknou reportáž o Aralském jezeře a ta reportáž končila tím, že řekl, jak si velmi volně, usilovnou prací jsme během asi několika desetiletí změnili čtvrté největší jezero na světě v 21. poušť, která dneska má svoje jméno Akum, Bílá poušť, a je to především teda slavům hnojiv, který vlastně vytváří tu bílou barvu. Takže v tomto případě je otázka, jestli člověk rozumný, homo sapiens sapiens by odbočil. Já jsem to ani neměl v úmyslu, ale na vysoké škole mě dost ovlivnil dobrém slova smyslu profesor Typo. Říkal, přátelé, homo sapiens sapiens se dále vyvíjí na dvě větve. Homo sapiens destruktor a homo sapiens konstruktor. On říkal, pozbudivé je, že ten konstruktor, věřím, že nás mnohem více. Nicméně destruktor zpravidla vlastní většinu moci. Tak je to samozřejmě zjednodušený. Když jsme zmínili pomývost, tak si myslím, že taky není špatný si uvědomit, jak se vlastně všechno mění a jakoby zrychlujícím způsobem, aspoň subjektivně, že kdybychom tady byli před 4 stoletími, tak během naší životu by se to asi tak zásadně moc nezměnilo a já nevím, já třeba pocházím původně z malorolnické rodiny z Vysočiny, takže pravděpodobně několik generací přede mnou, několik generací po mě by asi byli malorolníci, aspoň teda ta, řekněme. Ale jestli vezmete jenom, co před tím stoletím, co se půl století změnilo, tak neexistoval internet, stolní počítače, mobily, neznali jsme vir HIV, nevedla se možná až na nějaké úzké odborné kruhy debata o globalizaci či geneticky modifikovaných organismech. Nediskutovali se další rizika, nicméně tehdy jsme se hodně obávali, jak jsou kurální globální nukleární války. Protože o 90. let jsme si říkali, že se nikdy nemůže vrátit a doufejme, že ne, ale přece jenom ta situace se zase nějak změní. Ale já, který jsem musel strávit rok na vojně a na to bylo naším úhlavním nepřítelem, ne teda mým osobně, ale jsem si vyloženě užíval to a užívám, že jsme teda členy na to. Nechci tady vstupovat nějaký jestřát, jo, ale tlak hudí proti tlak, takže prostě ten, kdo byl naším hlavním nepřítelem, tak jsem rád, že už odmění nám hlavní nepřítel. A asi tento slide víceméně přeskočím. Možná jste slyšeli o megatrendech. Přišel s tím v roce 1984 John Naisbitt napsal megatrendy, potom megatrendy fází a potom dalších několik bestsellerů. Američan, jsou to významné rozsáhlé změny vývoje, které mohou změnit společnost v mnoha oblastech, mohou vytvářet silné protikůvné trendy, které se vzájemně ovlivňují. A teď bych chtěl, si tady ty odrážky mohli doplňovat. Tady by tady byl Josef Vavroušek a řada dalších, tak by možná začal kreslit nějaký, jak se to ovlivňuje, nějaký diagramy a tak dále. Přeskočím. Společně s dalšími výzvami a černými lahutěmi, jako například z mého pohledu byl barbarský útok Putinova Ruska na Ukrajinu, mohou způsobit dokonalou bouři. Asi bych nosil do lesa, tady začal nějak, a tady mám krátky, asi jste slyšeli o černých lahutích, že se tam zvolala také divoká karta, přišel s tím Nikola Stalek, nebo Nassim Stalek, který prakticky říká, že budoucnost je nepředvídatelná, protože vždycky přijde něco, co nečekáme, a to bude tak nečekaný a tak významný, že to vlastně naprosto ovlivní náš život. Ta černá lahuť, to je všichni jsme si v Evropě mysleli, až že lahutě mohou být jenom bílé, až v Austrálii byla asi přes 150 lety opravdu objevená jaksi černá lahuť. Takže pro ně to je jakýsi obraz toho, že třeba arabské jaro taky, že jeden prodavač zeleniny někde v Tunisku byl šikanován policejní hlídkou, z níž jedna byla žena, což bylo vlastně dvojnásobné ponížení nebo několikanásobné, že tak se a vlastně generovalo to něco, nebo zažalo to něco, co potom vlastně těžko někdo mohl předpovídat. Teď to bude trošku kontroverzní a samozřejmě nemusíte se se mnou stupežňovat, že se mnou hluboce nesouhlasit, ale jenom možná do diskuze nebo jenom trošku
provokace. V našem středoevropském a východoevropském kontextu byl nedávno takovou černou labutí, teda útok Putinova Ruska na Ukrajinu. My pak těžko a se zpožděním hledáme, jak adekvátně reagovat. A možná zase znáte ze starého zákona takový krásný výrok z Izajáše, který je tam drobným citován. Překuj své meče na radlice, svá kopí na vinařské nože, pro národ nepozdvihne meče proti pro národu, nebo musíš cvičit boj. Je otázka, jestli nejsou dočasně doby, kdy bychom měli překovat pruhy v meče. Já vím, že je to hodně, hodně teda jestli drsný, ale prostě jak je vlastně reagovat, když proti vám stojí někdo, kdo naprosto brutální, musí se dělat, co chce a chce obnovit impérium až třeba po nás. Je otázka i v této souvislosti, jak si reagovat, nebo jak se pokusit teda dál prosazovat Green Deal a jakým způsobem a podobně. Tak další taková věc, kterou jsem v tom příspěvku chtěl zmínit, že teorie přerušovaných rovnovách, někteří to asi znáte, vyšlo to v biologii v roce 1972, zešlo to z biologie, v roce 72 Eldridge a Gould přišli s teorií přerušovaných rovnovách, punktualismus nebo teorie punctuated equilibria, a oni vlastně doplnili Darwina, že předtím jsme jakoby před, a samozřejmě i další potom, ale předtím jsme předpokládali, že vývoj je takový plus minus plynulý, evoluční, ale oni vlastně přišli s tím, že vlastně je jakoby schodovitý, nebo že dlouhá období relativní stability následovaná nějakou poměrně náhlou změnou, ať už třeba srážka se steroidem nebo něco. 3 minuty. Bylo by to zajímavé, hodně se to i přesunulo během těch 50 let do oblastí společenských věd a myslím si, že je dobře. Dávno ještě před těmito dvěma sice v jiné souvislosti, ale třeba pravděpodobně něco podobného Joseph Schumpeter, významný ekonom, mluvil o vlnách kreativní destrukce, že něco může jakoby pomít, něco se zničí, ale vytvoří to místo někomu jinému. Myslím, že i třeba v hinduismu, že je zajímavý, že tuším Šiva je to ne, Bůh ničitel, ale vlastně hinduisté, pokud jsem dobře informován, mi to neberou jako nějakého padouka, že to je prostě Bůh, který občas zničí celé vesmíry, ano, aby mohlo vzniknout. Pro nás je podstatný, že ti, kteří tuší, jaké budou základní charakteristiky nové éry, to samozřejmě není jednoduché a většinou se to spíš nepovede, ale ti, kteří tuší, jaké budou základní charakteristiky nové éry, mají před ostatními zřejmou výhodu. A zase v 90. letech vlastně v podobném duchu psali Duan Elgin, vyšla mu knižka Voluntary Simplicity, dobrovolná skromnost, kde vlastně říká, že pokud nemáme vizi, kam vlastně chceme směřovat, tak to bude těžký. A poslední věc, kterou zmíním, myslím, že je to buď poslední nebo předposlední slide, že kolega Petr Bišov ze Spojených států má pěkný přirovnání, že vlastně řekněme, že teďkom se nacházíme nebo vstupujeme do nějaké transformace, období změny, ten budoucí svět asi bude výrazně jiný. Ale mně se líbí, jako říká, ano, bude to těžký, nebude to jednoduchý, ale je to přirozený a je to vlastně podobné, jako že jdete po horách, jste na jednom vrcholku a víte, že ten další vrchol, na který se chcete dostat, je třeba jenom o 50 metrů výš nebo níž. Ale vy musíte doprčit se stoupit do sedla 400 metrů a pak zase pod tváře teda se škrabat na to, abyste se dostali jenom o trošku výš, než už jste byli, ale na jiném místě. Tak mě tady ten obraz třeba není dokonalý, ale je mě celkem vědomský. A toto přeskočím, protože to ve třech minutách nestihl a tady si můžeme vybrat, kde bude naše budoucnost nebo někde mezi tím. Ten obrázek jeden je z předměstí Haiti, ale v období dešťů, takže ono to vypadá fakt drsně, není to tam tak celý rok drsný. A to druhý asi znáte, to vám necháme jako hádanku, ale pro mnohé z vás to není hádanku, jsem tady si svou. Tak jo, takže děkuji za pozornost. Tak moc děkuji za dobrý čas. Já poprosím k tomu, co vlastně je v tom programu. Tak protože tyto ta příspěvky Eduarda Nováčka a pan profesor Mlček jsou takové trošku filozoficky laděné, když to těm Jirkové a moje budou hodně pragmatické,
tak bych teďka dala čas na diskuzi. Pokud máte nějaké otázky, tak můžeme se 10 minut, 4 hodinky bavit o těchto věcech a potom vlastně by měl zbýt ještě stejný čas na diskuzi o těch přednáškách, co budeme mít já a jedna. Tak na nohu, Pavle. Pavle, nezměňuji zůzatelný ústup. Schválně. Tak, protože jsem měl pocit, že už se příliš, že už se zeptal na mnoha místech a opakoval by se, ale když paňujem, aby většina z vás asi zná, že v roce 2006 James Lovelock, slavný fyzik, ale který se proslavil zejména tím, že sformuloval hypotézu Gaia, tak přišel s provokativní myšlenkou, že zhruba přátelé je na úplný rozvoj, na to jsme jsme prošvíli. Teď se snažíme jenom zachránit, co se dá, z výdobytku civilizace musíme nastoupit udržitelný ústup. Byl pravděpodobně první z velkých vědců nebo světových známých vědců, který, jak si řekl, jo, všechny ostatní zprávy říkají, máme ještě 10 let, nebo když se nezměníme ještě 15 let, nebo jo, a pak se něco stane. Takže on, jak si zkusil udělat ten psychologický krok, ta jeho hypotéza není nějak rozpracovaná, je to spíš nápad, má spíš takový zajímavý analogický nějaký obrazy. A těžko říct co s tím, protože si myslím, že psychologicky je to strašně těžko střebatelný, přitelný ústup, vůbec jenom se o ten baví, tak nějak to rozvíje. A politicky nepostavitelný. No, zkusme si představit jakýkoliv politika na jakýkoliv úrovni, že přijde s ideou udržitelného ústupu, tak páchá politickou sebevraždu. Ale já jsem to teda, kdybyste chvíli, jak vyšla knížka i v češtině Odplata Gáji. Respektive anglicky je to Revenge of Gaia a překladatel do češtiny to nepřesně přeložil Gaia vrací úder. Tam slyšíte to Imperium vrací úder, že asi nějaký nadšenec do hvězdných válek. No, to je asi problém, že není řečeno ústup odkud. Ono ústup od toho materiálního světa by se mohli být. Mě jenom překvapilo, že nezazněla zmínka o tom, že když jsem já byl v národní škole, tak jsme se učili, že na světě 2,5 miliardy je hodně obyvatel, dneska je to už hodně před 8. Takže to je taky jeden z trendů, který zvyšuje opravdu. No ano, my jsme se narodili v době, kdy byly 2 miliardy a těch je 8, takže... Ale zatím ty křičky jdou jako už se zpomalujou, jo? Takže je to otázka, kde... No. Ono zase přibývá těch starých lidí, jo? Takže vlastně ten celkový počet obyvatel zase tak rychle neklesá, Vlado? No. Obracím se na Pavla. My jsme včera, Pavle, hovořili o tom, že a v podstatě dnes se to několikrát zopakovalo, že některé ty myšlenky, které formuloval Josef, že přestože je to 30 let, přes 30 let, tak jsou svým způsobem i mimořádně aktuální i z dnešního pohledu, i z pohledu té situace, kterou prožíváme. A ty tam máš titul, který hovoří o tom, že teda ta trvalá udržitelnost, já taky nerad, že mám ten trvalá, udržitelnost je dnes něco jiné, než bylo. Kdyby si to měl vyjádřit 5 větami, jako jen naznačit, teda v čem je ta výsledky udržitelnosti zásadně odlišná, je proti tomu, co bylo, co třeba před těmi 35 lety. Jasně. Já jsem možná, že ten můj, že jsem si špatně vyjádřil, nebo ten můj nadpis inspirovaný tím pohle Valérym je možná trošku zavádějící. Já jsem se rozhodně nechtěl pouštět, tady na to nejsem připraven a vlastně nemám co říct k tomu, jak se změnilo pojetí udržitelnosti za těch, já nevím, od roku 87. Yeah. Jo, mohli bychom sice jít přes x definice nějakých přístupů, ale nebudu se do toho pouštět a nejsem to ani schopen. Je spíš o tu proměnu jakoby světa, nejenom udržitelného, ale světa. Jenom jsem teda převzal budoucnost už není co bývala, teda jsem to přejmenoval na udržitelná budoucnost už není co bývala. A myslím si, že v nás je hluboce zakořeněná jakási touha podprahová po možná ne po stabilitě, ale předvídatelnosti, jo? Jak se ten jakoby po kontinuální změní. A
A s tím máme si myslím velký problém, naprosto přirozený, logicky zase ten Taleb třeba o ten píše, nebo i ten můj oblíbený Petr Bišov a tak, říká, jednou za čas prostě přijde diskontinuální změna, na kterou nejsme připraveni. Můžeme se snažit být, jak říkal Taleb, antifragilní, jakoby antikřehcí, nebo takový ti rezilientní, opružní, odolní a tak dál. Ale nicméně to je asi tak všechno, co můžeme, ale nikdy si to už se dokážeme přesně představit. Přesto se na ně snažíme připravovat. Tak to jsem se tím snažil vyjádřit a možná, že to bylo zavádějící, že odvodem je spíš čekal, že řeknu, jak jsme chápali udržovalost před 30 lety a jak třeba dnes. Že? Ale jestli z toho ode mě čekal, tak jsem naprosto selhal a tady musí být někdo jiný se k tomu musí vyjádřit. Jestli mohu jednu větu. Já bych to formuloval asi takto, že neudržitelnou představa o neudržitelnosti se změnila, ale nevím, jestli máme představu o udržitelnosti. Jo. Děkuji. Tak ještě tady, ano, já bych chtěla reagovat na nástup pana profesora Močoka, kde mě zaujalo to, že řekl, že vlastně ekonomy studují lidé sobečtí a stávají se z nich větší sobci po tomto studiu. A já jsem se chtěla zeptat, jak je to teda s ekonomickým vzděláním těch nejnižších vrstev. Proč se nezačíná s nějakou ekonomickou vzdělaností, třeba už od dětí, od toho, aby se uměli bránit těmto sobeckým ekonomům. Takže ta finanční ekonomie určitě nebezpečí takový toho hlubší pochopení toho ekonomického systému. No jo, no, tak první dne museli ekonomové předělat učetníce. Že pokud jsou postaveny na self-interest, to je zájmu jednotlivé. Myslím, že to dáme se tedy ve 30. letech, a Marty asi napsal taky, že říká ekonomie, tak říká, ve 30. letech za nejasných okolností ekonomové došli k tomu, že velice srovnávají individuální součinky, které jsou nesrovnatelné. Od toho vzniklo Paretovo optimum, které je jediný kritérium uznávaný. Když se všem zlepší a nikomu se nezhorší, tak to je ten správný stav, ale takový stav je nastavený velice vzácně. Většinou je třeba zlepšení jedné, vykoupí to vnitř. A židovsko-křesťanské tradici patřilo obě. Tady se podařilo vyloučit optimistoto. Převedlo se to na matematické modely, hledání Pareto po optimální situaci, která ale vede k tomu, že část toho světa bohatne, takže to je na český veze, a ta část začíná být přebytečná. Tedy několik miliard je tady navíc, který to tady neměl. Dokud se nevrátí ekonomie k tomu, že jsme všichni lidé, takže především to musí být ekonomie blížního jako se to sama. Tak se si nevrátí. A to je, takový školy začínají, ale obávám se, že často je málo voda stoupá. Tak já se z toho odnáším, že kdybychom prozradili dětem na základní škole tyto principy ekonomie, tak by to narušilo vlastně ten etický řád, který tam učitelé se snaží vybudovat. Ještě je moje dcera mladší pracovala asi 15 let u profesora Matějčka jako asistent. To byl psycholog první. Tak mi ho předávala přeci jeho články, tak jeden jeho ten článek se jmenoval Výchova k nesobectví. A tam musí začínat od nejranějšího dětství. Jedináček se k nesobectví vychovává strašně špatně. A mediálně jedno dítě. Tak první věc musíme mít děti. A děti jsou odmítány z důvodu materiální. Máme se, jak říká Václav Klaus, tak dobře, jak se nikdy nemůže. Ale pro děti nemáme nic. Kdyby nám byli nám 600 tisíc dětí podle demografu za úplně dítě. Takže více člené rodiny a vychovaný sobecní. Poslední dotaz, Martin. Nech si to potom ještě bude čtvrtok. Já jsem jenom chtěl říct, že tady včera padl ten termín uvědomělá srovnost. A to může být recept na dlouhodobou udržitelnost. Ano.
Děkuji, tak já myslím, že teďka by měl říct něco Jirka, aby Jirka se vrátil ve středu z Bruselu, takže vám už náčí rovnou zateplá novinky a bruselské pravinky. Já zase jsem ten pragmatik, který nějak různé části filozofie nemá čas jako zvládat, ale přeci jsem se tady v rámci tohoto memoriálu začal trošku přemýšlet o tom, máme tady za pár dní, vlastně za pár týdnů, teda ještě naštěstí, ale už úplně moc ne, volby do Evropského parlamentu. A minulé volby do Evropského parlamentu silně ovlivnily vlastně další zemědělání Evropské unie. I když mnohé z toho se nepodařilo, tak přesto vlastně a mé přesvědčení bylo opravdu, že za touto změnou má jako stojí plně hnutí mládeže, počínaje ta Greta Thunberg v roce 2019, kdy vlastně studentské stávky silně opravdu ovlivnily výsledek těch voleb do Evropského parlamentu a vznikla evropská dohoda European Green Deal, zelená dohoda pro Evropu, což byl výrazně vlastně posun proti politice Evropské komise minulé v čele s Junckersem. A tato politika dneska, celá ta dohoda, zelená dohoda, je napadána z části průmyslu a ze zemědělské lobby. Co ovšem vlastně tady dneska pořádně, já musím říct, že podle mě 97% lidí neví, co je to zelená dohoda pro Evropu. Kromě toho, že je tady diskuze, jestli to náš Babiš podepsal nebo něco takového, je to právně nezávazný dokument, je to vlastně rámec, v rámci kterého rámce potom bylo přijato mnoho konkrétních legislativních opatření. A jedno z těchto legislativních opatření pro ilustraci je právě ta vlastně Fit for 55, což byl vlastně doplněk v průběhu, který, když se zpřísnilo, původně se počítalo, že klimatická neutralita do roku 2030 se má snížit emise skleníkových plynů o 50%. Na základě dalších vědeckých poznatků a tak evropská, vlastně ta Evropa došla k tomu, že 55% a na základě toho vzniklo dodatečná opatření Fit for 55, která ale tento obrázek tady jenom ilustruje, kolik vlastně dalších vlastně změn v evropské legislativě to znamenalo. Pro naši ilustraci, proč třeba jsou ty volby evropské důležité pro nás, je, že 80 až 90% evropské, vlastně environmentální legislativy, klimatické legislativy je dáno z Bruselu. Část vlastně je to legislativa, kterou nějakým způsobem musíme přijímat. Část z toho jsou direktivy, které platí v okamžiku, kdy to vlastně je přijato Evropskou radou. Tak, tady teďka ukážu takové ilustrativní obrázky, jak se na to zasloužili naši lidé. A je to docela zajímavé srovnání. Tohle je přehled asi z 300 hlasování v Evropském parlamentu, které se týkají 30 zákonů obsazených v zelené dohodě pro Evropu. A tady vidíte teda některé rozdíly. 93% mají Piráti a 6% má ODS.
To ještě těch 6% mají proto, že Saša Vondra hlasoval pro Nature Restoration Law, protože přece jenom je biolog a byl ukecán k tomu, takže hlasoval. A mě byl ukecán, tak. Jo. Geograf. Geograf, pardon, pardon. No, geograf. Jsme na to boli hrdní. Úplně zvláštní ukaz je, že jako si příznivě vypadá hlasování komunistů, což je jaksi jedna europoslankyně, která zásadně neguje všechny elementární hlasování důležitý, ale protože ty hlasování jsou brané tady jako v jedné rovině, tak ona v těm nedůležitém nerozumí a hlasuje se svým klubem, který je vlastně ten komunistický klub ve skutečnosti docela zelený. Piráti, kteří jsou zelení, tak hlasují líp než průměrně evropský zelení. Tady máme to též pro Slovensko, jen tak pro zajímavost. Zelený, jak mám do toho skočit, Martin Hojsi, můj bývalý doktorant, musí se pochválit, je podpredseda Evropského parlamentu a jeden z 12 nejvplyvnějších členů. A Martin Viezik, další taký ochranár, environmentalista, je těž tak prvé 15. Takže toto jsem chtěl tam dopovědět jako tu jednu z mála dobrých zpráv o Slovensku. Pokud byste... jsme na stuži, na dálku. Pokud byste chtěli vidět výsledky těchto hlasování i jaksi podrobněji a podobně, tak volby 2024.cz je vlastně tahle ta kalkulačka, můžete si tam s tím hrát, já vám to třeba dám potom. Je to práce Climate Action Network a je to přeložené i do češtiny. Jaká je situace vlastně teďka před volbami? Celkově to vypadá dost chaoticky, výzkumy ukazují na to, že se zdá, že bude mít daleko lepší výsledky pravice, zelené strany a podobně, jak si ty strany, které jsou se připánějí k životnímu prostředí, tak moc nadějně nevypadají. Přesto vlastně tady naděje máme, že celé tenhle ten příklon v životním prostředí a tak, který určitě nastal, tak pokračovat bude. A jde o to, jakým způsobem, jak si dál koukat na to, aby ta budoucnost byla naděje a ne zmar. Já samozřejmě vím, že tady teďka situace Ukrajina a podobně je něco, co prostě to šíleně ovlivňuje. Samozřejmě máme i členy ve stuži, kteří říkají, no jo, ale ona vybouchne za dva měsíce, vybouchne sotka, budeme tady všechny dva roky to, ale... Hladovět. Dva roky hladovět, ale bavme se nadále o tom, jak by měla vypadat evropská politika v dalších 5 letech. A mimochodem je to docela zajímavé, že byl jsem na besedě Czech Business Forum for Sustainable Development, Česká podnikatelská rada pro udržitelný rozvoj, a měli tam kandidáty do Evropského parlamentu. Kupodu, my budeme dělat besedu teďka v úterý, kupuju, tam měli vlastně horší kandidáty, než máme my na té besedě. Ale ty kandidáti byli tam za ANO, byli tam za SPD, a jak oni na té veřejnosti nadávají, že prostě musíme tu zelenou dohodu zrušit a podobně. Tak tady, jak tam byl různý ten progresivní biznis, tak jako najednou mluvili úplně jinak. Mluvili opravdu, ano, zelená dohoda má své problémy, tak když za SPD je ředitel kvalitické elektrárny, tak jako tam bude si vykládat svoje, že to uhlí dál musíme používat a podobně. Jo? Ale v podstatě všichni se shodli na tom, že se povedlo během těch 5 let ty věci z té zelené dohody pro Evropu tak dalece zakotvit do legislativy, že ty věci budou pokračovat dál. A musíme na to, můj názor je, že opravdu musíme na to koukat optimisticky. Co bylo řečí kolem toho, když se zakázalo kouření v restauraci? Volá dneska někdo po tom, že by se někde mělo kouřit. Někde tady na vesnici mají teda někde ten svůj
Kouty, no ne, koutek spíš takový ten broch, kdyby teda neprohlednete ten vzduch, ale prostě do té restaurace normální, dneska nikdo to kouření nebude. A třeba takovéhle opatření, tady jsou diskuze o tom elektroauta. Pokud, pokud prostě u nás nahradíme auta, elektroauty v Praze, tak budeme tam, kde jsme jako... Jestliže každý rok přibude 10% aut, i elektroauta musíme zaparkovat, i elektroauta budou dělat ty zácpy na ulici. No, budou. Dneska vlastně ty moderní auta, které opravdu Euro 6, Euro 7, ty auta v takových místech, jako je Praha, ten vzduch čistěj. Jo, ty výfukové plyny jsou čistší, než je od těch nových aut, než je to vlastně ovzduší, které je tam ještě způsobeno dalšími těmi. Je to trošku, není to úplně přesně tak, abych to řekl. Takže kam máme pokračovat? Evropské nevládky, teda právě v čele SEB, vyhlásili něco, čemu říkají Evropský pakt pro budoucnost. A důrazem je to, že ta transformace by dál měla pokračovat směrem, který nastal, s tím, ovšem, že je potřeba řešit nejenom klimatickou změnu, ale je potřeba to, co se částečně teďka přece jenom ozvalo v zvláště Nature Restoration Law, taky ztrátu biodiverzity a krizi biodiverzity. A to, co tady podle mého názoru u nás speciálně teď velmi opomíjíme, je znečištění. Česko po Polsku je druhý nejznečištěnější stát. A tady se bavíme stále, jako ano, já vlastně přednáším o klimatu a tak, bavíme se o skleníkových plynech, ale že zavřením uhelných dolů, zavřením spalování fosilních paliv, tady zlepšíme ovzduší. Vy podívejte se do Británie, kde vlastně dneska spalování fosilních paliv kleslo prakticky asi na 20% stavu před 30 lety a ovzduší je tam daleko lepší než u nás. A z toho jsou zdravotní důsledky a tak. Takže prostě tohle to je potřeba řešit dohromady. A samozřejmě ty ekonomické předpoklady by měly být v mezích, právě v elementárních mezích naší planety. Což narážíme na další krok, že ta politika, která je, a je to problém právě v Česku, je to, co nazýváme spravedlivou transformací, což u nás lidi, jako je to velmi takový rudý hadr pro mnoho politiků, ale pravdou je, že Česká republika je jedna ze zemí, kde vlastně ty sociální rozdíly i tou zelenou transformací zatím rostou. A to je prostě problém. A já nemám řešení, ale říkám, na co se zapomíná. Zapomínáme na mladé lidi, zapomínáme na další skupiny lidí. A to je to, co vlastně se musí další části nějakým způsobem řešit. A já určitě musíme také to, co vlastně celé Evropské unii nefunguje a co by se mělo řešit, je prosazování toho práva. Jak víme, tak vlastně ty nástroje Evropské unie jsou hodně měkké a když máme různé těch rozjímejím, pak my bychom vás možná vzali k soudu, jo? To je znečištění ovzduší a v České republice, znečištění v řekách. To je hrozně pomalý. Končím. Tak, když jsem dokonce o dvě minuty dřív, tak... Když už jsem měl dvě minuty, tak jsem... No, dobře. Perfektně. Tak teďka teda odebral svoji prezentaci já, moc se omlouvám. Jak jsem mluvila o tom, že jsme natažený mezi minulostí a budoucností, tak pro naši rodinu to platí dvojnásob. Staráme se o 92-letý rodiče a... brzy 5 vnoučat, tak já prostě trošku se omlouvám, že ta prezentace není to, co bývala. Nebo prostě tak nějak jako, co jsem stihla, je to vlastně výsledek naší práce v minulém roce, kdy jsme se zabývali trošku ekodesignem. Vlastně to ekodesignové myšlení je takové jako předjímání budoucnosti, tak jsem si říkala, že to sem trošku patří a zároveň tam budou nějaké věci o evropské
legislativě, takže se pokusím to nějak rychle dát dohromady. Pavle, prosím tě, hlídej mi čas, jo? Tak jenom vlastně, když se bavíme o té transformaci společnosti, tak vlastně ta transformace probíhá na mnoha úrovních, od politické, ekonomické, přes výzkum až po tedy nějaké věci, které zasahují běžný občany a komunity a vlastně je potřeba ty opatření nebo ty principy prostě protlačit ke všem těmhle aktérům. Já se budu zabývat právě tou SDGs 12, to je cíl udržitelného rozvoje zaměřený na odpovědnou výrobu a spotřebu. A tady je právě vidět, že ty aktéři se tam propisují i do těch podcílů, tak jsou to státy, jsou to podniky, jsou to instituce, které zadávají veřejné zakázky, jsou to lidé, obyčejní lidé prostě a vědecké a technologické kapacity. Jo, takže vlastně, když se potom podíváme na, na vlastně aktéry, kteří v té výrobě a spotřebě hrají roli, tak jsou to aktéři jednak vlastně nějaký té oblasti technologií, kde probíhá intenzivní výzkum vlastně třeba nových materiálů nebo různých těch energetických aspektů. Jsou to legislativci, kteří vytvářejí normy, protože jinak samozřejmě by ten vývoj tímhle směrem nesměřoval. A jsou to spotřebitelé, kteří musí akceptovat vlastně ty nové výrobky, které často jsou třeba dražší nebo něco takového. Jo? Takže když vlastně se bavíme o té změně systému, tak hlavní určitě princip současných změn je cirkulární ekonomika, kdy vlastně je to takový jako nenápadný odkaz na to, že ta ekonomika se má nějakým způsobem regulovat nebo nějak jako proměňovat. Že má vlastně fungovat na principech, které podle mého názoru ekonomice nejsou úplně vlastní. Jako nejsem ekonom, ale vlastně ty ekologické principy se tam jakoby přidávají jakoby navíc. Takže my máme teda strategický rámec cirkulární ekonomiky a v zelené dohodě pro Evropu je vlastně ta cirkulární ekonomika zakotvená v akčním plánu pro oběhové hospodářství a ten akční plán má potom spoustu dalších jako legislativních opatření, nařízení. My se budeme právě bavit o tom nařízení o ekodesignu a udržitelných výrobcích. Jo? Takže co to vlastně ekodesign je, co by mohlo znamenat? Je to inovace vlastností těch výrobků, to znamená třeba právě ty materiály, které můžou být recyklované nebo můžou využívat obnovitelné materiály, dřevo a tak dále. Inovace funkcí, to znamená, že jde tam o to vlastně udělat nějaký energetický úspory, úspory třeba vody, pokud se spotřebovává při užívání. No a potom jednou oblastí, která se moc jako designu nezapočítá, jsou nový řešení, vlastně úplně nový, vlastně nějaký spotřební zvyklosti, které vlastně vyloučí třeba nějaký ten škodlivý výrobek z užívání. Jo, takže nařízení o ekodesignu z roku 2022 by mělo začít platit. Teďka jestli teda platí to upřímně nevím a potom vlastně k tomu obecnému právnímu rámci se postupně přijímají opatření, které jakoby reflektují specifické požadavky na jednotlivé kategorie výrobků a zase potom je to teda rok a půl na to, aby se to provedlo. Takže je to vlastně velice aktuální a to je to, co chci jako říct. Jsou to požadavky teda na výkon a na informace a co se týče těch požadavků na informace, takže se měly zavádět digitální pasy výrobku. Je to něco, co by měl mít každý výrobek jako viditelně označený nějakým QR kódem, pokud si ten kód načtete, tak byste měli se dozvědět o tom, z čeho je. Vlastně ty informace mají několik úrovní, jedna ta úroveň je pro spotřebitele. Měli byste se dozvědět, jaký výrobek kupujete a třeba mít možnost zvolit výrobek jiný. Na to, že je to vlastně velice aktuální, tak vlastně média o tom neinformují, já jsem o tom nevěděla do té doby, než se zabývala vlastně tím ekodesignem. Jako mělo by to začít už od teďka. Takže
ten ekodesign vlastně reaguje na nové předpisy a nové technologie a měl by taky reagovat samozřejmě na, na změny životního stylu. Takže to jsem vlastně potom můžu na konci ukázat, co ten designér vlastně má jakoby dělat. Tady velice rychle proběhnu, ten ekodesign se odehrává vlastně ve všech fázích životního cyklu výrobku, takže tady jsem našla nějaký příklad dánské firmy, která vyrábí židle. Takže oni vlastně při výrobě těch židlí používají plasty, které třeba vytáhnou z moře jako odpadky. A teď tady jsou sepsané předpisy Evropské unie, které vlastně nějakým způsobem reagují na tuhle tu fázi životního cyklu, to znamená třeba jak nakládat právě s těmi plasty. Jo, takhle to seberou. Teďka zase ve výrobě spousta předpisů, které jsou třeba pro obaly nebo pro to, jak vlastně vyrábět textilní výrobky, aby prostě se většina té produkce nevyhodila a tak dále. V oblasti potravin zase velice specifické požadavky. Ta firma takhle pomale ten plast a vyrobí teda z toho ty židle, který si uživatel vlastně koupí, ale zároveň je tam nějaká částka, kterou, když potom ten výrobek je třeba pokažený, tak on ho může vrátit a tu zálohu vlastně dostane zpátky. Takže takhle komunikuje ten výrobce s tím uživatelem a Evropská unie má zase spoustu předpisů, jak vlastně ty výrobky mají fungovat v té fázi toho užívání, aby byly energeticky uspořené. Takže tady je prostě ten systém, jak ty výrobky, ty židle vrátit, pokud je pokažená, tak oni to samozřejmě znovu zrecyklují a použijí jako plast. Jo, a teď vlastně zase jsou další předpisy, posílení ochrany spotřebitelů, to znamená, aby třeba ty výrobky neměly takovou tu plánovanou dobu zastarávání, aby byly trvanlivé, aby je bylo možné třeba opravit nebo prostě vlastně, aby se zohlednily ty šetrné postupy ve vztahu ke spotřebiteli, aby taky spotřebitelé byli dostatečně informováni. Dostupnost těch náhradních dílů, jo? Ano. Novinka, že jo? Ano, vlastně mají vznikat nové nějaké dílny, kde ty věci se dají opravovat a znovu teda uvádět do oběhu. No a zase další předpisy pro míru recyklace a jakým způsobem vlastně potom po skončení té životnosti s tím výrobkem nakládat, to je zvlášť důležitý třeba v oblasti textilu, kde textilní výroba se úplně utrhla ze řetězu, protože prostě produkuje módní zboží, které moda se mění teď každé 2 měsíce nebo 3 měsíce, takže lidi si můžou vlastně kupovat pořád nové zboží a navíc to zboží, které nekoupí, tak se prostě vyhazuje. Jo, takže existuje prostě spousta takovýchhle těchto jednotlivých předpisů, velice specifických, velice jako pečlivě rozpracovaných a musí to znát firmy, které se tou výrobou zabývají. Ale zajímavé je, že vlastně o tom v těch médiích spotřebitelé se prakticky nedozví a mám podezření, že i ty firmy, prostě, které nejsou dostatečně aktivní, tak když to zjistí na poslední chvíli, co všechno mají splnit, tak si řeknou, ach jo, zase ta Evropská unie nás tady omezuje a něco nám nařizuje. Tak tohle je vlastně taková, podle mě, trošku bolest celého toho systému, že ta informovanost není dostatečná. Tadyhle jenom, že vlastně z hlediska životního prostředí je to přínosné, ale je potřeba právě zvažovat i to, že to stojí třeba víc peněz, že musíme informovat veřejnost o tom, aby nějakým způsobem prostě ty výrobky byla ochotná kupovat.
Jenom tadyhle toto asi spíš proběhnu takhle. To jsou jakoby tradiční strategie, jak vzdělávat lidi ke spotřebitelství, to znamená je vzdělávat k lepšímu, udržitelnějšímu životnímu stylu, tady je přehled životního stylu. A vlastně v rámci toho životního stylu jsou různé strategie kulturní změřitelnosti. My jsme tohleto udělali v nějakém projektu minulém, že jsme vlastně rozpracovali, jak ty děti vychovávat k tomu, aby buď odmítli výrobek, nebo si poučili o jeho vlastnostech, anebo dělali něco jiného prostě. Tady je to rozpracované, to je náš projekt. Ale právě jsem chtěla říct, že podle mě budoucností v tom vzdělávání je jako vést k tomu ekodesignovému myšlení, kde opravdu ten princip toho ekodesignového myšlení je otočit to myšlení. Dokázali představit něco úplně jiného, než třeba teďka zrovna si myslí, že potřebují, že to jako je cílem jejich nákupu nebo něco takového a zároveň, aby to třeba i dokázali potom skutečně. Takže to designové myšlení má vlastně tři fáze. Pozorování, představa o budoucí podobě a testování a hodnocení. A to vlastně v našem vzdělávacím systému jako poměrně dost chybí, protože ten vhled do toho, jak by to mělo být a jak vlastně si představit to budoucí podobu, to je hrozně složité vlastně zprostředkovat právě tomu vzdělávacím systému. To se potom budu ptát Pavla Nováčka na ty metody a jak je třeba uplatnit. No. A pokud se podíváme na kompetence k udržitelnému rozvoji, tak anticipační kompetence je právě přesně to, co by vlastně ten vzdělávací systém měl mimo jiné zprostředkovat. Takže jsem to takhle trošku jakoby proběhla tady. Tohle je vlastně podcast filozofických fakulty z 16. listopadu. Tím jsem chtěl jenom říct, že prostě nemáme hledat viníka toho, že ta situace není taková, jak jsme si představovali, ale měli bychom se snažit ten život formovat právě sami. Je to takový paramel všeho chuť, co jsem tady na vás vysypala, tak se omlouvám, ale... Teď by měla být diskuze. Ano, teď otevírám diskuzi. Tak prosím, prosím. Tak. Musím mentálně přehodit se do moderátorky. Takže Maňo. Dobře, můj příspěvek mi napadl, že vlastně nevím, jako je to s povratností.